Mňau Alidexi. Mňau. Mňau Klaudy. Mňau. Mňau Oskare. Mňau. Upálený čarodějnice jiného i dvě. Kdo známe? Ty z Šulinska. Já jsem ten, kde jsem to. Vyhlásíme, že kecáš pravdu. Ahoj, nazdar. Takže zásadní informace, teď jsem zjistil na telefonu, že zítra mám svátek, takže zítra je Aladexe, takže přesně. Oslovujem. Party hard. No, on takhle, on oslovuje sám. Na něj zvysoká. A třeba Aleš Černý taky bude mít podle mě svátek zítra. A dneska zdravím především Aleše Černýho. Ahoj. Ahoj, Aleš. Tak mi taky. Tak já zdravím všechny, kteří jsou na chatu. A dneska asi, pokud jste viděli náhledovku, nebo jste četli popisek, tak nás čeká ESS Vanguard speciál. Dáme si klasicky normální začátek. No, ne, normální, jako v mantinelech Jubcastu. To znamená prostě scénář. Dotazy. A tak prostě. Dáme si Mindok dotazy dneska. Mindok dotazy, přesně, třeba. No a potom se budeme bavit jenom o Vanguardu. Mm-hmm. Protože nic jiného jsme sem nebrali. No, ono, spousta z nás nic jiného ani nehrálo. Hrala jste teď oprozry. No. Tak jo, tak začneme. Začneme? Nebo chcete něco na úvod? 20 minutovku na spánek. Krásný dobrý den, to je jako takhle, může se stát, když tak do mě šťouknete. Že jo? Kdyby se vám zdálo, že půl hodiny jsem nic neřekl, tak... Tak jsem usnul. Tak jsem usnul, no. Tak jo? Tak mi to napište na chat, že spím. Já se zbudím. Tak začneme nějakýma dotazama, tématama? Určitě. Určitě. To zní krásně, je tam krásný. Ty vole, já jsem si sem nedal ten odkaz. Jako na napětí. Tak teďka budeme hledat vůbec, ne, to já to najdu rychle. No, já začnu tím tématem, co jsem tam psal. Třeba? Je to pro vás OK? Jo, je to pro mě úplně OK. Já k němu stejně nemám co říct, takže... Tak jeden z fandů Jubcastu zareagoval na můj ten. Na moje jako tady nějaký, jestli to bylo prohlášení, nebo co to bylo. Ohledně, že by mě zajímalo, kolik by stálo pořídit celou sbírku deskovek za rok 2023. V Čechách. Jako. V Čechách, no. Českých lokalizací. Ve srovnání s tím. S komiksama. Protože my jsme tady se bavili o statistice, kterou udělali na komiks DB. Uživatel na Discordu, který má přezdívku Miroš, tak se do toho vrhnul. To byl asi Jarmil. A tohleto zpracoval, asi to můžem normálně ukázat. Jo? No, přesně. Nic proti ničemu. A vytáh ceny z Eurajky, nejmenší, nejvyšší, ten rozptyl je jako velký, prostě 70 tisíc, ale ta minimální hodnota, za kterou by se to dalo koupit, je 200 tisíc a ta maximální je 278. Je ale potřeba upozornit, že pár her tam chybí, třeba tady Abyss a tady to chybí ještě, když se to stalo nějaký. Ale je toho fakt minimum, co tam není, jo, takže si myslím, že by se to navýšilo třeba o 50 tisíc maximálně. Jako pěkná práce. To za prvý. No a mě to docela překvapilo, že to je míň, než bych čekal. Jo. No. Mě zaskočilo u komiksů, že je to přibližně tato částka za loňský rok, že to bylo, myslím, to podobný, 270, jo. Myslím, že jo. To když tak dohledám. Ale já jsem čekal, že u deskovek to bude víc. To je prostě, ale kolik, 18, 17 tisíc měsíčně, kdybyste jako chtěl kupovat všechno, ne? To je málo, ne? Jo, za tu minimální cenu. No, za tu minimální cenu, prostě.
Mně to přijde jako hodně, ale já jsem o tom nikdy nepřemýšlel, že jo, takže to... Když to vidím takhle, tak mi to přijde docela masakr, no. Ale jako ona to je, asi cena výkon je prostě slušný, že jo, to bych řekl, že je dobrý. Ale jak je toho fakt hodně, tak ta částka teda naskočila podle mě dost. Já se tady mrknu, kolik to bylo u těch komiksů. No takhle, já bych, asi bych si všechny nekoupil, no. No, 234 tisíc, prostě. Takhle, já jsem se o tom s někým bavil, že mě jako překvapil objem toho trhu, prostě. Ale ono to není to úplně srovnatelný, protože z toho, co říkal Filip Štěpánek tady, tak prostě komiksy vycházejí v nižších nákladech, že tam už vyjdou třeba 500 kusů, jo. A že 1000 kusů je pro už jako nedosažitelná meta, že třeba Filip teďko psal na Mighty Boys Facebooku poměrně rozsáhlej příspěvek za 3 roky existence a psal tam, že prostě se snažil, že si myslel, že jako dosáhne ty tisícovky a že to se ukázalo jako, že nedosažitelný. Zatímco u her ten náklad 1000 kusů je většinou minimum. No. Až na takový ty speciální vydání, že jo, různých, řekněme, menších vydavatelství, třeba Mini Express, že jo, vím, že World Bros. Brali menší tlama v začátku ty hry, nebo asi pořád bere některý ty eurovky taky jako v menších počtech. Ale je to takový standard, ta tisícovka. Ale ta tisícovka je jaký standard. Tak mi jako nepřijde, že by asi z hlediska úplního objemu celého toho trhu to bylo porovnatelné. Nebo ty data jako nemám. Ale je to zajímavý, že pro jednotlivce tu... Protože u toho komiksu je vlastně to náročnější. Že? Zatímco u těch her u většiny ta částka je na 2 až 4 lidi. Protože ty to vnímáš jako, že si to kupuješ sám, ale velmi často, když jsi zapálený hráč a nejsi solo hráč, tak u solo hráče to tolik taky není důležitý, protože ten si nemůže kupovat všechno, protože nejde všechno hrát. A zase u toho, kdo hraje s jinýma lidma, tak se to často rozkládá mezi víc lidí. Jo. Takže ono to ve skutečnosti není tak hrozivý, jak se to zdá. Zatímco pokud si fanda do komiksu, no, jako tak, velký taky fanda. Můžete sdílet. No tak to si většinou sběratel. Jako pokud si někdo, kdo je ochotný dát za prostě měsíc, to za rok třeba 50 tisíc a víc do komiksů, tak tam asi vůbec se nebavíme o tom, že by si to půjčil, přečet a vrátil. No, takže ten komiks asi pro jednotlivce mi přijde, že je možná nákladnější koníček. Na druhou stranu, když jsem se díval, teďko jenom mě to zajímalo, já fakt teďko jsem neměl na žádný zevrubný přemýšlení moc jako čas. Ale když jsem se díval na Comics The Bow, co tam jako bylo přidanýho, tady teďko nejnovější přidaný věci, tak to je tak brutální pelmel věcí, že prostě když tady vemu, tady to má 2, 4, 6, tak třeba z 30 komiksů, kdybych si pořizoval, tak si pořídím prostě maximálně třeba 5. Jako. SpongeBoba. A myslím si, že takhle to má asi docela hodně lidí. Někdo víc, někdo míň, ale já třeba úplně jako nezdílím Mírašovou pocit, že bych potřeboval jako číst ještě 4 lístek. Já, že ono ho hrozně jako oceňuje a tak. Já už ho dlouho nečet, ale i tak jsem se k němu dostal jako už dospělej a jako jednou za čas jeden díl jako přečíst fajn, ale asi to není něco, co bych potřeboval jako dostat do ruky pravidelně a mít to dokonce ve své. Ale na druhou stranu, tyjo, to je úplně, to už jako se nikdy nevrátí, jo, ale prostě
kámoš měl, že tu sbírku jako obrovskou. Hmm. My jsme prostě leželi klidně několik dní. Hmm. Ale jako xkrát se to stalo, že jsem to projížděl znova a znova, jo. Že to prostě bylo jako, když posloucháš jako známou povídku prostě několikrát dokola audio, jo, tak prostě ještě lístek jsem asi slehnul, dal si těch 20 k sobě a jel si prostě. Hmm. Jo, a když jsi znal všechny čtyři lístky, jako ten základní příběh, tak si začal jako objevovat ty ostatní komiksy, že jo, že tam prostě má nějaký ten Sherlock a takový ty prostě jiný. Já si jako nemyslím, tady Pepa píše, jestli počítáte i čtyři lístky, tak do toho musíte započítat i Pexesa s Tlapkou, Partrolou. To mi jako nepřijde, že by čtyř lístek byl kvalitativně podobný jako takovýmhle. Já ho nedokážu ocenit mezi komiksy, protože prostě pro mě to je, že to bylo to první. Že. No, ale jako může to být trochu takový pexeso mezi ostatními. No, tak já jsem se ke čtyřlístku nedostal, jako jo, čet jsem ho, ale neměl jsem, vím, že jsem záviděl, jako že jsme měli bohatýho, už za komunistů bohatýho spolužáka, který byl synem nějakýho předsedy UVKSČ v Rokycanech a nebo šéfa pojišťovny, nebo co to bylo. Takže ten měl samozřejmě čtyř lístek od prvního čísla. Ale pro mě ty komiksy fakt z toho dětství byla hlavně Galaxie. No, Galaktika, to je. No ale to jsme odběhli od toho tématu. Překvapilo mě, že to není prostě tolik a ještě k té ceně těch her. Já to tam možná ještě přepnu na ten seznam. Ten seznam obsahuje spoustu věcí, které si hráč taky nekoupí. No, jasně. Jo, že prostě tady je Tic Tac Boom, Pocket, Pětník, jo, Frogs od Pětníku. Jo, jako myslím si, že tunu her z toho vyřadíš. I kdyby si byl sběratel, tak jako třeba 100 kusů si myslím, že můžeš jako okamžitě vyškrtat, že prostě to vůbec není věc pro hráče. Jo, takže. No stejně je to jako slušný koníček. Jako není to jako sbírat auta, ale prostě. Ale asi jako na ty to, zásadní polkne, tituly ne? Asi těch 100 tisíc asi podle mě se dostaneš poměrně svižně. A já jsem si jako měl chvilku takový cukání, jestli si nespočítat sumu, kolik jako jsme dostali ve hrách. Jo, a ještě teda je tam jedna věc, která tu statistiku trošku devalvuje, a to je, že u těch komiksů oni mají na té databázi cenu. A to je podle mě doporučená cena. Zatímco tady to je braný z heuréky, že jo. Často ani ta maximální cena nebejvá ta doporučená cena. Ani nevím, jestli ještě vůbec nějaká doporučená existuje. Takže u těch komiksů to bude asi jako míň i tak, protože se to dá často sehnat se slevou. No. Ale tak ukazuje to, že jsme se od konce 80. let jako překlopili ve slušnou konzumní společnost. Když řešíme komiksy v ceně jako lepšího ojetého vozu nebo menšího nového vozu. A hry. Tak to no, bylo. No, her to takhle nenaskákalo. Ne? Každopádně děkuju Mirušovi, že to zpracoval. Pro mě je to zajímavý a možná se k tomu ještě budu vracet. A určitě bude fajn, když něco takového budeš schopný spláchnout i třeba za rok 2024. Že tu se něco objevilo, co je zásadní? Tak se povídá se, no. To Oskar si tady stěžuje, že mu nefunguje chat, já jsem ho chtěl zabanovat. A nepovedlo se to, on je prostě šikovný ajťák, takže pronik. Tak, můžeme asi na dotazy, nebo tady je jeden takový polodotaz, polokomentář od mistra CS, známého to, známého Loizy. Já to přečtu. Reaguje na nějakou diskuzi, asi možná z minulého týdne, o průměrných hrách. Ono se to objevilo teď asi během posledních dvou Jubcastů. Jsme se k tomu nějak vraceli v souvislosti s deskoherníma cenama. Jo, jinak připomínám, že do 15. to znamená do pondělí asi, se dá hlasovat v ceně Zlatá koska, že?
nominace a pak už budeme taky zase zapojenými? Těm průměrným hrám je otázkou, píše Mr. CS, známý Lojza, co bereme jako průměrnou hru. Můžeme se podívat čistě na hodnocení, případně i komplexitu a brát to podle herního zážitku. To je určitě jeden pohled na věc. Na druhou stranu, pokud máme například hru, která přivedla hromadu k lidí hraní deskovek, Ticket to Ride, Carcassonne, tak se dá stále o ní říci, že je průměrná, byť má v žebříčcích průměrné hodnocení. Mně přišlo, že to je... já nevím, jestli to tak Mr. CS vlastně myslel, ale mně to přišlo vlastně naprosto definující, že to je celý totální kravina prostě. Jo. Protože to je přesně to, jako co to je průměrná hra, mně přijde, že pod tím pojím, víš, jakože v celém tom kontextu toho hodnocení těch her nevycházejí třeba špičkový hry, nebo vychází spousta průměrných her, nebo vychází spousta her, které jsou zbytečný. Co to jako je? To je prostě, mi přijde, že když jsem tohle četl, chvilku jsem nad tím přemýšlel, fakt jenom chvilku, tak jsem si říkal, prostě ten pojem té průměrné hry se definuje podle toho, co v daný moment člověk chce jako říct a o čem chce přesvědčit. Jo. A přesně jak tady píše, jo, když se mi to bude zrovna v daný moment hodit, tak použiju tu průměrnost z hlediska nějakého hodnocení na geeku, ale už to samo o sobě je debilní, protože za průměrné hry se v současné době považují hry s hodnocením 6,7 až 7 nebo něco takového. Protože 5 už je jako fakt slaboučkej kus. No ne, 6,5, to už tam už musíš být na pozoru, protože to je naprosto obyčejná, ničím výjimečná hra, že jo. Já bych si troufnul říct, že to je 7,5 na geeku jako. No. No, tam, nebo tam něco už, tak. O to už se můžeš začít zajímat, jo. No. Jo, takže no a to máš přesně, jako, co tady píše, když vezmu Carcassonne, tak dneska je to samozřejmě, z dnešního pohledu to bude průměrná hra, protože už je překonaná, u Carcassonne je to zrovna specifický, ale prostě je spousta jako zajímavých titulů, které jsou třeba podobný, vylepšený, nebo já nevím. Jo. Ale jako tohle se prostě nedá hodnotit, nebo dá je, ale jo, když budu dneska někomu říkat, hele, nějakou hru doporučovat, jo, tak mu můžu doporučit, jako Carcassonne řeknu, to je taková klasika, prostě je vlastně taková jako průměrná hra. No, ale přitom to bylo něco, co prostě byl ten odrazový můstek toho, aby jsme se vůbec dostali k něčemu lepšímu, že bez toho by to prostě nikdy nebylo. Takže vlastně v té době to byl úplná bomba. Jo, s osadníci prostě, to prostě byl nářez. No, aspoň takhle pro mě to je, že jo, protože já jsem, když jsem k tomu jako přicházel ke hrám, tak jako to byly ty topy úplně. Jo, já vím, že ty jsi měl tu historku s Agrikolou, že jo, která prostě byla někde na vrcholu tak nějakýho žebříčku, že jo, tam to u tebe třeba tolik nezafungovalo. Ale pořád to byly ty hry, které byly ty odrazový musky. Jo, a dali by se jejich pár prostě. No, ale dneska už jsou prostě překonaný. No. Ale jestli bych to mohl jako označovat průměrně, vlastně mi to přijde taková vlastně urážka. Ty. Mně opravdu mě vlastně ta diskuze kolem toho strašně pomohla se uklidnit, že jsem přestal tolik řešit, jestli ta hra spadá do kategorie průměrná, neprůměrná. Mně je to jako úplně jedno. Je mi úplně jedno, co o tom říkají všichni ostatní. A zajímá mě, jestli prostě to hraní té hry je pro mě něco, co mi přináší zábavu a radost. A je mi v celku ukradený, jestli jsem hrál titul, který je třeba podobný něčemu jinému, pokud mě to baví, tak je to za mě prostě tak OK. Ono se tomu nevyhneš, jako že si řekneš, hele, tohle bylo tamhle, tohle bylo, jo, protože přeci jenom jako jsme hráči, jo. Ale
Jo. Jinak ještě vlastně to, jinak vlastně mě napadá ještě jedna zajímavá věc v souvislosti se SkyTeamem. Docela často jsme se tu bavívali o tom, jestli nás to furt baví, jak vychází hodně her a dělá to dlouho. A já jsem to několikrát opakoval, že mi přijde, že každý rok mě něco překvapí, že pořád vycházejí věci, které mě... A že proto vlastně mě ty deskovky furt baví. Hmm. Furt mě baví je hrát a baví mě je hrát do šířky. A SkyTeam je úplně, to je úplně etalon toho důvodu. Prostě já jsem tím tak zaskočený, jak strašně jednoduchý, triviální pravidla, malý množství komponent dokázaly vytvořit naprosto neskutečnou atmosféru a pocit, že přistáváš prostě s dopravním letadlem. No, jsme to... Já bych, jestli k tomu můžu, já taky jsem zaznamenal tu diskuzi průměrných her, ale já bych se, děkuji, já bych se jako vyvaroval rád možná tomu průměrnému, já bych řekl, teda z mýho pohledu vychází spoustu nezajímavých her, který jako ničím nepřekvapí a jsou možná jako deriváty... deriváty jako něčeho, co už tu bylo. Po případě jako jsou kopií, nějakou přeskinovanou kopií něčeho taky, co už to bylo. A to pro mě prostě nezajímavý. Mm-hmm. Jo, my třeba teď, když jsme v sobotu byl Lamafest a chtěli jsme si něco zahrát, já jsem říkal Kunemu, že bych si zahrál nějaký jako spíš jako lehčí euro. Tak jsme tam chodili a teď jsem koukal na to jako na louce, neznámá planeta, zelená planeta a já nevím, co ještě všechno. Ale pro mě jsou to prostě hry, které mě nezaujaly jako ničím. Jo, a prostě skončili jsme u Vysokého napětí, který je prostě taky stará hra, která je pravidlově jednoduchá, ale má prostě svý kouzlo. V tomhle já se asi s tebou nestotožňuji, protože já pořád... pro mě to asi není jenom jako v mé perspektivě, to jsem tu už říkal několikrát, to bych mohl zůstat jako u prostě spousty dalších kousků. U mě prostě je to i o tom objevování těch nových věcí v kontextu nových hráčů. Jo. Je fajn jim doporučovat staré věci, ale prostě třeba zelená planeta, jo, tak já třeba nevím, kterou hrou bych si nahradil jako takovýhle přístupný tableau building prostě ze starých her. Jo, ty říkáš, že to tu bylo xkrát, ale zelená planeta prostě... Já jako netvrdím, že má... Že jako, já ji třeba nevytahuju furt, ale mě třeba z hlavy nenapadá hra, kterou bych si prostě nahradil. Asi jediný ten Wondrous World, jak se to jmenovalo, taková ta karetka, co jsme hráli před lety v SNU, vydala to tady Tlama. Jo, nebo tak nějak. World of Wonders, nebo něco takového. Nemůžu si spomenout. A to tě nebavilo tenkrát. Mě to teda nebavilo, ale ten odstup od zelený planety není tak velký. A to je jedna z, jako, z her, která mi přijde, že má prostě trošku přístupnější ten tableau building. Jo. Ale přijde mi jako to není, že tě kritizuju, ale z mýho pohledu srovnávat prostě vysoký napětí a zelenou planetu například, je prostě ano, je to kategorie nějakých her s relativně jednoduchýma pravidlama, kterou může zahrát s hráčema i nehráčema, ale prostě já si zahraju vysoký napětí a když si zahraju Dominion jako deck building nebo Thunderstone Quest, tak každá ta hra mi poskytuje jiný druh herního zážitku. Jo, takže právě proto asi jsem pořád otevřený prostě novým hrám, byť třeba kategorii z toho většího pohledu, ty hry jsou třeba pro podobnou cílovku.
No, takže jsem tím jenom chtěl říct, jestli to vůbec. Prostě vůbec. No to je přesně, ale tak to je jako, tak Mára označil nezajímavou, ale ono to můžeš tomu může říkat průměrná hra. A každý budeme mít teda průměrný hry taky jako jinde, že jo. No, a už jsme vlastně u hodnocení, už jsme u žebříčku a já nevím u čeho všeho a vlastně to furt dokola, no. No já jsem to tu říkal jako s tím Oscarem, že pro mě fakt teďko začalo, já jsem si to začal uvědomovat znovu třeba skrze komiksy, že pro mě začíná být víc relevantní hledat to, pro koho to je, než prostě, jestli ta hra je v absolutním hodnocení průměrná nebo výjimečná. A ještě mě, proč o tom dneska do toho tak jako reju, je, že já jsem, mě došla až včera jedna jako zajímavá věc. Z hlediska právě hodnocení. Já jsem furt přemýšlel, proč mi vadí vlastně, já jsem koukal na nějaký videa jako v souvislosti s komiksem, s mangou, jo, a spousta těch videí byla hrozně jako kritická, ale jako celá, jo, že celý to video bylo, jo, nebo tam bylo nějaký video, proč jsou knihy Harryho Pottera špatné, jo, a to je celý jako video. A já jsem, mě v souvislosti s tímhle došlo, proč vlastně je mi to hrozně nepříjemný, nebo proč jsem s tím nikdy nebyl ztotožněný. A vím, že před lety jsme s tím byli docela konfrontovaný, že nejsme jako takový ty hustý, kritický a tak. A jsem si říkal, ale na druhou stranu, teď já přeci občas hry kritizuju, že jo, teďko naposledy prostě jsme se tady porafali nad Včelínem a občas prostě tu hru si jedem. Na pár kousků si vzpomenem. I ode mě, že jo. Ale já jsem si uvědomil, že vlastně to, co mi vadí, je ta touha, jak možná určitý sorty diváků, tak i určitý sorty tvůrců. Bejt jenom kritický. Nebo kritický, jo, to je podle mě. Kydat prostě špínu. Jako, jo, že prostě je to takový to, jo, budem teďko prostě do toho prostě házet ten hnoj a to. A na tom jsem si uvědomil, že tohle mi vlastně vadí, protože já jsem jako spíš na té straně, buďme pozitivní, sluníčkoví, a občas teda řekněme, jako, že něco není OK, ale přijde mi to fakt třeba u těch deskovek nebo u komiksů hrozně jako divný. Já bych prostě nemohl dělat koníček, kde bych vlastně jako vytvářel jenom v obsah typu Blesk prostě. No. To mi fakt uniká. No, to trvalo mi dlouho, než mi to došlo. Jako, jasně, no. Musel jsem se začít dívat jiným směrem než u desku. Jako. Tak na Blesk musí mít člověk žaludek, že jo? No ale je to potrava pro spoustu lidí, že jo? Tento způsob jako myšlení a dávání informací a to, lidi to baví. Na druhou stranu, když si vezmu starý skorečka nebo levely a když byly jako dobře napsaný hejtující recenze, nebo v té době prostě recenze, která jako recenze. Jasně, recenze, když to byla fakt hovadina a to, tak to bylo, taky mi to bavilo. Víceméně já, když jsem prostě vzal skore, projel jsem ho, našel jsem si něco, co má 1 z 10, 2 z 10 a to byly první články, který jsem si přečet. Jo. Ale nebylo to kvůli tomu, že bych jako byl rád, že to zhejtil, ale kvůli tomu stylu, že se jako do toho, že se jako pěkně dá rejt, jako vtipně, že jo, do těch věcí. Ale taky, no, ale spousta těch videí třeba je, jako fakt zlej, prostě. Je zlej, no, jako jsou vážný. No. U těch deskovek to, já nechci jako teďko jmenovat konkrétní věci, ale a to není jako jenom z poslední doby, ale jako to, tak a určitě jako si vybavíte ty konfrontace ohledně toho, že my jsme byli takový sluníčkový a to. A já jsem to nikdy moc nechápal, fakt mi to došlo až teď, že takový ten čistě negativní přístup. Ona se to hlavně hrozně snadno dělá, že jo? Ty prostě můžeš kýdat hnoj, vždycky si něco najdeš a kolem toho jsme schopní kdokoliv z nás asi namlejt prostě věci a to. Ale já si myslím, že je vždycky dobrý jako vidět to, že zatím je nějaká práce těch lidí, kteří to tvořili. Jako, a pokud to není vyloženě projekt, který udělali jenom pro prachy. Čacmoni nedodělaný. Jo. Něco, z čeho cítíš, že to je fakt jenom peníze a jako není tam ta duše.
tak prostě někdo tomu věnoval jako dlouhou dobu, snažil se, prostě je rád, že to jako třeba vyšlo a tak. A pak ty jako během 5 minut, že ho na to nakydáš. Jako ne, že bych to nikdy neudělal. To jako, když to a prostě... Třeba když v poslední době si vůbec nevím. Když je to fakt blbý prostě, tak jako... Nebo mi to přijde blbý. Hmm. No tak to hold jako řeknu, ale... Ale snažím se vždycky malinko aspoň nadhlídnout na to, že si s tím někdo dával práci. A když je tam trochu vidět, no co jsou věci, kdy tam ani ta práce vidět není, že? Tak pak jako... pak si s tím nemusím dělat hlavu. Co ty, Máro, řekneš nám k tomu něco, nebo jsem tě... ne, já ale už se budu opakovat, já už jsem to tu říkal několikrát, mám jako dojem, že v posledních letech velmi funguje to, že se na něco zaměřím a to hejtím a co nejvíc to řvu do světa. Hmm. A mě tenhle přístup prostě jako štve. Jo, já... No ono to hezky funguje, ono se spoustu lidí chytne. No, ona, jo, ale prostě, jako já si tím nechci kazit život, že jo. Mm-hmm. Jo, a prostě proto třeba radši řeknu, že ta hra je pro mě nezajímavá. Prostě protože mě to jako nic neříká, buď to téma, nebo ty mechaniky mě prostě, jako už jsem je někde viděl. Jo. A nemusíš říkat, že ta včela fakt vypadá beremeně. No, proč? Jako, no tak jako... prostě... Ale ona tak opravdu vypadá. Prostě, jo, a já si říkám, že můj život je, nebo náš život je jako krátkej na to, aby jsme si ho ještě jako znechutili nějakým nadáváním. Ne, už jsme prostě starý kmeti taky. Jo. Už jsme, je to zkušenost, že jo, prostě když neřešíš jako náctiletej nebo prostě těsně po nějaký 20 něco a je ti to jedno a jsi schopný kydat jako hnůj na všechny strany. Že já asi v tomhle si nemyslím, že to také, protože když si promítnu celou dobu Jubcastu, tak naše diskuze mimo natáčení nikdy nejsou o tom, že se snažíme jako ty druhý přesvědčit o tom, prostě řekneme, co si o tom myslíme, jo, ale třeba včelín to u nás ještě nejde. Dlouho bude zdrojem prostě zábavy, že jo? Ani jednoho z nás, mám pocit, se nějak nedotýká to, jestli ten druhý to má nebo nemá rád, že jo. My se to tady jako užijeme, pohádáme ale se. My na tohle máme Archonova Mars a to nám stačí, když si chceme zablbnout. Jo, tak prostě to se tam dá jako házet z jeden na druhýho a je to... A jinak pro mě ještě jako je důležitý, když prostě někdo jako tvrdí, že vychází samý jako průměrný hry, to mi přijde strašně jako obecný. Jo. A prostě já razím jako nějakou životní filozofii, že prostě to, co říkám, tak si zatím, tak je to můj názor. Hmm. Není to žádný zobecňování. A to od těch lidí vyjadřuje určitý trochu skill. A to prostě, když to ten člověk jako nemá, tak jako sorry, ale pro mě to je nezajímavý. Hmm. No, protože já můžu říct, ty jsi debil, ty jsi, já nevím co. Taky debil. No, ale prostě, to je strašně jednoduchý. Ale jako říct někomu, já nesouhlasím s tvým názorem, protože jo, to už fakt jako vyžaduje trochu skill nějaký životní. Tak, no, jsme staří. No. A to takhle můžu mluvit jako o muzice, o všem. No jasně. O motorkách. O motorkách, no, který mi nic neříkají. Jsi debil. Hele, máme tady dotaz o Jamnici. Představte si, že bychom takhle dobře nazrálí deskoherní trh a relativně velkou českou a stále rostoucí deskoherní komunitu zasadili do druhé poloviny 90. tedy zlatého věku printových médií. Vedle úspěšných periodik jako Level, Bravo, ABC tady ale také vycházely niž hobby tituly jako RC modelaření, Kůň a pes. Kůň a pes, to je fakt dobrý, ty. A to skutečně, dobrá, nevím, jestli nevychází do dnes. Ty. Zbraně a střelivo a tak dále. Otázka zní, myslíte si, že by vycházel čistě... A prostě Kůň a pes, to je komiks? Časopis. Že by vycházel čistě deskoherní měsíčník? BTV, by the way, mít na starosti přílohy k takovému časopisu mně přijde dost cool. Promokarty, figurky, mince, print and play tituly. Hmm.
Ale já myslím, že by to určitě bylo. Ale takovýhle alternativní vesmír bych přesně chtěl zažít. A jsem si úplně jistý, že stejně jako u mě bodovalo skore a čekal jsem, už jsem čekal prostě týden, že tím jsem furt koukal, jestli už tam je na stánku, tak bych jako u deskovek byl úplně stejně. A ten bonus v tom, jako že když ve skorečku byly cetka, začaly být, tak tady by byly prostě nějaký bonusy do těch her úplně jako geniální. Třeba puntíkatý míplové do Carcassonne. A dokonce si dovedu představit, že by se uživily dva ty časáky stejně konkurenční. Kdyby to bylo teď jako v loni a letos vycházelo tohle množství her, tak bys to ani nestíhal stejně do toho nadspat. Jako jo. A kdyby se to měl dělat fakt jako slušný recenze, jako dovedu si to představit úplně v pohodě. Úplně jako s přehledem. Ty. A ještě by mě to stopro bavilo, to jsem si jistý, protože je to vděčný na fotky, že jo. Jo, na obrázky je to vděčný. Stejně i na jako, text. No a na text taky. To prostě stejně jako ty počítačovky, že jo. No, takže už jenom jako dobrý redaktory a máš toho jako super v médiu. Andrej v desku. Já se taky myslím, no, že by to vycházelo. U mě je to takový, jako nevím, já určitě nemám ten pocit, že bych v tom světě chtěl žít, protože jsem měl pár čísel asi špíl, nebo děkujeme Karlovi za support přímo do chatu. Protože vycházel německý časopis deskoherní, asi Špíle se to jmenovalo. A strašně jsem mi to jako záviděl, když jsem byl poprvé v SNU a přál, co jsem si nějaký přivez. Dokonce jsme ho měli snad i rok předplat, vůbec jsme to nečetli. A oni ho vydávali jako pak v angličtině. Mm. Vycházely tam i ty přílohy, které jsme nikdy nehráli. A byl to, potom to furt pokračovalo furt dál a já z toho ve mně z toho zůstal pocit totálního anachronismu prostě, kdy mi přišlo, že ta redakce právě se nepřesunula do toho nového věku, toho, kdy se to změnilo. Ne, já si představím, že to dělá německé, jako v Německu a máš nafotit něco z německých her, jako aby to nějak vypadalo, to nedokážeš. To asi jako dokonce myslím, že kdyby jako kdyby existoval takhle ten časopis, který by vycházel pravidelně, třeba i dva časopisy, tak si myslím, že by byla i daleko větší, jako v té situaci, daleko větší síť půjčoven. Jasně, no. Jo, stejně jako byly videokazety. Jo. U těch počítačovek to tolik nebylo. Ale tak vem si Warhammer, že jo. Prostě White Dwarf, nebo jak se jmenuje. To stále vychází, ne? No. Jako, jo, a prostě to dotovaný. Jo. No, protože jasný. Tam je to spojený jasný, s jednou jasný. Firmou, jednou značkou. To je v podstatě marketingový nástroj. Jako. No, ale jako, myslím, formát je docela líbivý. No, jo, jak fungují ty figurky. A ty, to, prostě, když je to hezky nafocen, sedí to barvení a všechno, vypadá to jako fakt hezky. Dovedu si představit, že prostě stejně by fungovalo. No, ale třeba u toho oni to dělají jednoduše. Prostě ty když od nich jako bereš zboží, tak ho musíš brát. No. I kdyby ti zůstal. No, dobře, no, jako to jsem ti nemyslel. Už vidím v tom časopise takový ty články, jako ty sekce jako na barvy si vlastní deskovky, ne? A tam ty používání těch, co byly tenkrát za barvy? Revel, Tamiya, jestli byla. A já ještě byly český nevím. Nějaký, Unicolor, nebo no, ty vole, Unicolor. Dobře, popojedem. Pajmen se ptá, ahoj, Alby mělo na některých krabicích rating náhody, jak se stanovoval? Nicméně nebylo by přínosné mít podobný ukazatel na všech deskovkách s jasně definovanými pravidly? A osobně, kam vy byste sebe zařadili, jakou náhodu máte rádi? Tak to nevím, jak se stanovovalo. Tak je, možná, že hodili kostkou. A bych řekl, že ta tabulka, která se objevuje na těch hrách od Alby a je tam pořád, tak je nějaký, ale tak mně se jako moc líbí. Tak děkujeme Rimsimu taky za support. Já nevím, jestli dneska funguje Streamlabs, jestli se to objeví při natáčení. Snad jo. Každopádně děkujeme za poslání finančních příspěvků.
Mně se ta tabulka, kterou tam dávají, líbí. Je taková jako kreativní. Oni tam vždycky vypichujou pár takových stěžejních faktů o té hře. Určitě na jí se z Vanguardu taky něco bude. A myslím si, že je to iniciativa Alby. Takový jako marketingová tabulka. A doufám, že nic takového jako jasně definovaná pravidla nikdy nevzniknou. To by bylo dost složitý, no. Ale mně to přijde jako dobrý ukazatel, že jo. I když pro nás jako deskohráče a i pro lidi, co určitě nás sledují, tak si o té hře zjistíš daleko víc, než to, jenom jestli obsahuje náhodu. Prostě, jo. Ale ten ukazatel toho, jako takový to první, no, pokud by jsem už se začal trošku zajímat a věděl jsem, že mě prostě baví eurovky a vidím tam 6 hvězdíček z 10 náhody, no tak asi k tomu prostě nešahnu, že jo. Já jsem tu tabulku v životě asi neviděl. Jsou takový, jako myslím, že jsou takový hvězdičky nebo tečky nebo něco takového, ne. A myslím, že to je od 1 do 6 nebo od 1 do 5, něco takového prostě je tam vždycky. No. A tak pak tam byl další dotaz, co my máme rádi. Jaký podíl? Jakou náhodu, jaký podíl. Ale mě, já myslím, že mám, že mi nevadí větší procent náhody než u vás dvou. No tak ty jsi větší emeritéš určitě než my dva, ale mě nevadí náhoda vůbec, já s ní nemám problém, ale mám s ní problém, když je to prostě hra, kterou mám spočítat. Jo, mám prostě hrát na to, abych jako přemýšlel, zavařil si hlavu a pak mi to rozhodne náhoda, tak to mě zase jako vadí úplně extrémně, to prostě fakt nemám rád a musel bych už v takové hře musím pak jako přistoupit s tím, že to jako nemůžu ovlivnit, věc z tapestry, jo, kdy prostě ta hra mě strašně baví jako všechno, ale beru to, že prostě vymýšlím, ale nejsem úplně pánem toho, jako co se tam děje, prostě takových her je spousta a musím k tomu tak přistoupit, ale pokud bych měl hrát, já nevím, jako fakt tvrdý euro, nějaký brasy, nebo já nevím, něco takového, a pak to měl jako rozhodnout identity, tak to teda fakt, to nemám hodně rád, jo. Vy spadáš prostě, že jo. No to, to mě napadlo, to, jo, to je prostě pro mě přesně, etalon jako typu náhody, kterou úplně, to bych se prostě podřešil. Normálně přemýšlíš úplně, že fakt jako umíráš na zavařený mozek, že jo, jak to celý uděláš. A pak to rozhodne, kdo se dostane k tomu nejlepšímu flipnutýmu prostě bonusu. Jo, a jako takových, no, ale když prostě, když půjdu hrát Descent, tak jdu prostě s tím, že jako neovlivňuji vůbec nic. Jo, prostě jenom jdu a prostě rozhodnou to kosky. Jo, ať dělám cokoliv, ať to vymyslím sebe líp, tak to prostě stejně rozhodne křížek na kostce nebo ne. Prostě, jo. Ale prostě počítám s tím ta náhoda mi dává to, že to hraju víc příběhově. Jo, musím se prostě soustředit na to, že to pro mě je příběh, že se to skutečně stalo, jo, a že když půjdu v dungeonu prostě a příběhne kostřák, tak mi fakt jako může sestřelit. Prostě. Jo, a ne, že každý ho musím zabít, prostě jsem nejsilnější, prostě. Lehce. Jo, já tam, u mě jako vývoj, u mě přístup náhodě měl během let vývoj, což u mě nejvíc ilustruje vztah k Arkham Horror. Druhý edice, ale teď to mám úplně stejně jako ty. No. Pokud ta hra, mě asi vadí propady nebo nárůsty náhody. A čím větší je tam podíl intelektuál, jako přemýšlivý složky, tím míň nesnáším náhodu, která se tam objeví na jednom, dvou místech. Jo, třeba jak jsem tu zmiňoval Skyteam, tak to je hra, kde tý náhody je prostě porce, ale celá ta hra pracuje jako s konstantní to úrovní je náhody, o které přesně vím a musím s ní počítat a musím s ní pracovat. No, takže a to mi nevadí, no, protože to je součástí toho konceptu v míře, která se z mýho pohledu jako nemění a vím, jak s ní pracovat v tom přemýšlení. A vím, že nemá smysl to dopočítávat, když netuším, jaký kosky padly tomu jasně, naproti. Jasně. Že? Jasně. No, takže se snažím těma akcema bojovat proti rozšířovat si to svý pole působnosti
ať padlo cokoliv. Hmm. Jo. Stejný je to u Eutie, kde prostě je obrovská míra náhody. Ty krajní hodnoty jsou opravdu umí hrozně bolet, ale v drtivé většině prostě ty děláš věci a získáváš věci, kterýma můžeš jakoukoliv z těch situací vyřešit a ta náhoda tvoří jakoby tu zábavnost toho dobrodružství, že jo, ten ameritrashový prvek, no. No, ale baráž tu fakt jako je, no tak u mě je to, mě ještě napadá třeba druhý příklad, to je Vinohrad, ty vyřazený karty. Jo, prostě hrajou hru, která prostě je celá jakoby víceméně deterministická, vůbec mi nevadí, nevadí mi, že si tam lížu karty vinic nebo vína, prostě nevím, jaký mi přijdou, přijdou mi blbý. Jo, taká jako, jak tu často říkám, mě nevadí reakční hry. No a takhle hraju, že jo, hraju reaktivně, přizpůsobuju se těm věcem, co dělám, přemýšlím nad tím, připravuju se na všechny ty možné alternativy, jo, že třeba si líznu víno, který nebudu moc zasadit, tak si nechám peníze, aby v takovém případě jsem mohl postavit takový ty, to zavlažování, abych ho mohl, jo, to je prostě, a když mi přijde dobrý víno, co nemusím kupovat zavlažování, tak jsem na tom líp, protože třeba do konce hry ho nebudu stavit a využiju to na něco jiného. A pak přijde karta, že mi někdo sebere ty vole nějaký prostě zdroje nebo úplně něco, tak to mám chuť tu hru prostě vzít a normálně rozmlátit ji a hodit ji v okno. No, no, no. Tak u Vinohradu dobrý, tam se to dá vyřešit snadno, vyřadil jsem si 4 karty, ale baráž prostě jsem fakt tomu dal asi 2 nebo 3 hry a prostě ty vole, to už v životě to nechci vidět na stole. Třeba mě v baráži ta náhoda nehodí. A protože ty to nepočítáš. No já to nepočítám. Prostě já to nemám tohle. Já na to nemám buňky, abych to dopočítal. Tak máš jedinou šanci, že přijde dobrá karta. Jo, Letvinta. Jo, a pak je ještě speciální případ, a to je Virtue, kde v tady náhodě ví jenom polovina osazenstva u stolu a tu druhou to totálně zaskočí. To jo, to jo. Ale to není ten případ. Jako. A to není tam, případ. Tam jako je náhoda, ale tam to bylo z překvapení možností. To byla náhoda ode mě. Tak, Seva se ptá, to jsou všechny dotazy dneska, Seva se ptá, IS je speciál, těším se, bude bez spoilerů, zítra budu hrát ISko celý den. Bude ze začátku... No, ano, budeme se velmi snažit, aby to bylo bez spoilerů, ale nepůjde to. Takhle, já to řeknu koncepčnější. Nejdřív to představíme bez spoilerů, jak ta hra prostě funguje, co od ní čekat, jaký jsou z toho obecný herní zážitky. I to bude těžký. No, ale jako je to potřeba, protože některý lidi se chtějí rozhodnout třeba na základě to systému. Já jako chápu, to chápu. A potom prostě budou nějaký jako spoilery. Budeme se snažit, aby to nebyly fakt nějaký spoilery typu, že vám to úplně zničí herní zážitek, zásadní herní překvapení, ale některé věci tam prostě budou. Ale upozorníme na to, až s těma spoilerama začne. Nebo doufám, že kluci na to teda upozorní, aby to nebylo jako Belkorb, který... A že se nebude tady to, že se nebude tady McCune mstít Belkorpovi za prozrazení konce seriálu. Ne, to určitě nemám v povaze, ale to je, no jo, bude to náročné. Prostě budeme se snažit opatrný být a až začnou spoilery, tak vás na to nejdřív upozorníme. Tak, Volkyně, první dvě planety jsou stejně tutoriál, tam se toho ani moc vyspoilovat nedá. Jo, tak jako tutoriál ani moc neberu, že by tam byly nějaký spoilery, jo, ale spíš to... Čemu já bych se chtěl vyhnout, je říkat věci jako na téhle planetě potkáte tohle. Jo? Spíš asi to, vůbec to, co asi. bude v nějaké obecné rovině nějakých zážitků, to prostě kam jsem běžel, co se tam stalo. Já jenom prozradím konec toho příběhu. Jasně. Ty už to dohrál? Ne. No počkej, ale konec příběhu je jasný, že jo? Příběh celý končí tím, že to srovnáš tak, jak to bylo na začátku. Jo, to je pravda. To je velká story. Ale náhodou, já ho viděl, jak vy to hrajete v apce, že jo? No. Já to hraju v té knížce a teď jsem tam něco čet a dole bylo. Gratulujeme, vyhráli jste hru a byly tam jména autorů. Jaký prostě, víš, jedno to z těch čísel prostě. Takže vyhrát se to určitě dá. Tak.
Vizi, náhoda ve hrách se dá obecně rozdělit jako input a output randomness, zda je vstupem před vlastní akcí jako hození kostek v zagradě, kde jen ovlivní dostupné možnosti, či určuje výsledek akce po vybrání akce jako útok kostkami v Zombicide. Já si ale myslím, že to ve spoustě hrách je jako nakombinovaný, že to není takhle striktně oddělený. A jo, jako někde to je hodně na té jedné nebo druhé straně, ale zvlášť třeba v Evrovkách mi přijde, že to bývá jako tak i tak prostě. Takže to pak třeba náhoda, co přijde těm ostatním a jakým způsobem budou jako ovlivňovat ten tu hru, že jo. Tak Seba tady má přání na značku spoiler, jako bylo by to dobrý, no, ale my ji nemáme. Tak, máme novinky, překvapivě jich relativně maličko, takže... Já teď jednu klidně přidám rovnou. Tak možná až projdeme ty, co tady mám. Pokud tak, pak mi to musíte připomenout, já ji možná zapomenu. A odkud to? Počkej, kde to bylo? Jako na JubCordu? Na JubCordu. A už byly oznámení ten Vávra? Už to proběhlo? Ne, to je příští týden. Já myslím, že dneska. Tak to dáme, až budeme u tlamy. Tak. Tak jo, takže Albíci oznámili, že mají skladem na kus řeči. Jedna s podtitulem Zážitky z cest a druhá Bláznivá dilemata. Nevím, když jsem tak na to koukal, jestli to je vlastně spíš nějaká konverzační partyová hra. Experimenty. A je to vůbec, ještě se to dá zařadit mezi deskové hry nebo něco, co by zajímalo deskohráče. Ale když jsem na to koukal, tak to asi nebude věc, kterou budeme zkoušet. Ale tak je to takový, když prostě někde sedíte, je trapně ticho. A nemáš se o čem bavit. Třeba když jedete ve výtahu, víš, a jak nemluví nikdo, ne? Všichni se koukají na, tak vytáhneš kartu. Tak co, chtěl bys mít tři nohy, nebo ruce až na zem? No, tam bylo, které věci ze během svého cestování nejvíc lituješ. No, no, ty vidíš to, že jsem vlez do toho výtahu. Dobrý výtah ve Falloutu. To bylo, jestli pamatujete Ninja Kart, jedného svýho času. Ale to bylo dobrý. Ty jsou skvělý prostě. A jedna z nich byla právě, že ve výtahu musíš někomu tu kartu předat, nebo něco takového. V Ninja Kart se mi stalo, že mi jedna odcestovala někam do Los Angeles nebo Chicago. Jo, ty jsi měl nějakou v Americe, no. Tak, Blackfire, pokud sledujete naše sociální sítě, tak toho má mnoho. Jako takhle, ten by vystačil úplně za všechny vydavatele a ještě jo, bychom to nestíhali, ty, podle mě, ale... Naštěstí nás zachránil tím, že to dal víc věcí do jednoho postu vždycky. Takže aktuálně skladem a do prodej příští týden se chystá rozšíření pro Arkham Horror karetní hra Odkaz Danviče. Tady na starosti bude mít Microjelen. Další Kudy Tudy, nějaká cestovatelská asi party hra. Lochotín, New York, Paříž, tam vidím. Přesně. A... Je tam Lochotín. Já tak daleko nevidím. A tady vpravo dole zásadní, zásadní hra pro Meku a vlastně i pro mě, protože já se na ní těším. Ale tak je to milostný dopis, takže... Tam je milostný dopis Bridgertonovi a já jako musím říct, že po hraní Bridgertonovy hra z vyšší společnosti s vysvětlováním pravidel od Ládína se na tuhle verzi těším rozhodně víc, než na milostný dopis s výbušnýma goďátkama. Tak. To bych si to ještě zkouknul, abych věděl. Já? Kdo je kdo? Ty. Já koukat bohužel na to nemám jako čas, ale kdybych jako se opravdu tak strašně kopal do zadku jako tak bys to dal. Tak bych minimálně pár dílů dal, abych se orientoval. Tak moc si mě nalákal. Jo, já si myslím. Všichni. Dokonce panekáč to odkoukal celý, že jo? Díky mně. Čekaj, to je ten seriál, jak tam souloží každý s každým? No oni no.
To bych neřekl. To je takový ten seriál, kde anglická královna je černoška prostě a všichni jsou takový různýho typu prostě. Jo. A je to takový barevný, hezký, no, krásné vztahy, krimoška hustá. Romantický vztahy. Přesno, jako hodně romantický. Ty jsi s náma tu hru nehrál? Ne, tady byl. Ty. Srame. Tak. My jsme měli plno, že? Tam už nikdo nevešel, to všichni chtěli hrát, že? Oznámení novinky od Blackfyru je, myslím, korejský provenience. Animals Gathering. Ještě není český název, o který se teď vlastně byla vyhlášena, jak se tomu říká? Žádost o pomoc. Žádost o pomoc, přesně. při hledání názvu. Má se jedna o rodinnou hru s nějakým házením kostek a sestavováním krokodýla nebo tovaru, něco podobného jako v tom. Jako to je sklizení zvířat? Píšou tady Project L. Project L, no. No tady jsou ty dílky, ne? Že tam dáváš tam jako... Tam dáš ty dílky a stáváš toho kočičku. To je myš, ty kočičko. No, my jsme měli kočku, který jsme říkali Mouse, takže... Mickey. Tak. Měl jenom kočku, to říkali Mouser. No a... Další, vždycky vystřelila, ty. Další porce novinek, které už jsou skladem a půjdou teďko během... Ne, tohle to je... Něco z toho je, myslím, že smíšený les byl dneska, ne, svatyně je dneska. Dokonalo sama, myslím, že svatyně, to je až 10.5. Svatyně je dneska, podle svatyně, tento pátek, jo, dneska. Hmm. A prostě ty hry postupně půjdou na trh, smíšený les, dokonalost sama a svatyně. Něco vyšlo včera. Dokonalost sama, tu jsem tu trošku zevrumnějiš představoval, jak funguje minulý týden. A byl tu se mnou Oskar? Jo, Oskar. A on to nepochopil. Tak. No. A poslední věc, což je info, který se objevilo na... Nebo není to poslední, je to předposlední, protože objevil ještě tady Microelen něco. Ale Fox in the Box dali oznámení, že přeložili oficiální variantu pro jednoho hráče ke hře Třístovka, Země a Voda. Hmm. Takže pokud... Předevčírem jsem četl pravidla, konečně. Hmm. Takže mám od Victor Kapučerovou už dlouho. Jo. A chystáme se v práci, ale já jsem kolegovi ukázal ISS. A je to špatný, nedá. Už tě s tím vyhodil, s tímhle. Co? No s tou Třístovkou mě vyhodil. Že? Kolega v práci. Takže ty říkal, no, já jsem ukázal, hráli jsme ISS. Ne? A druhý den se říkal, no tak to asi nedáme, už to je jako, tu budeme unavený. A on přišel prostě a říkal, co to je tohle, ty vedno to okamžitě nejpryč. Nebo hrá ISS. Ne, právě že tu Třístovku. A musel jsem rozhodit ISS a hráli jsme se do rána ISS. No říkám, jako, no. Že nechtěl Třístovku, no, že chtěl ISS. To je jenom ISS. Že ty to hraješ práci. Teď to hraju ve dvou. Fakt jo. Mm. No, tak to je super, to budeš mít jako hodně do oba, budete mít vlastně zážitky z multi. Tak a tady Microelen teda objevil, nebo někdo na Jukordu nás upozornil na novinku, tu, která tu. Se objevila od toho. Solové dobrodružství. Tlamy, která vydá, to pro mě fakt asi, co si uvědomu, první čistě solovou hru. Bylo to docela unikátní, když to vyšlo, je to od Friedmana Friese. Což je unikátní autor. No, My máme v půjčovně Freitag, samozřejmě. Hmm. Je to už jako starý kousek. Já se s vámi podívám, kdy toto vyšlo. Freitag. Tohle je mi to. To jsme měli, když bylo kavenu ještě na Jižáku. Mm-hmm. A je to 2011. Takže 13 let. A bylo to fakt docela zjevení, jako to je právě taky ukázka, teďko už asi pro spoustu lidí Friedman Friesen není taková ikona, ale on v té době vždycky prostě přinášel zajímavé věci, je to mimochodem autor Vysokého napětí. A nechci tvrdit, že to byla první solová hra, protože třeba solo se dal hrát Arkham Horror, druhá edice, a ten je podle mě jako starší. Podívám se, ale jsem si tím skoro jistý.
Jo, ne, to je první verze. První solo hraje Pasiánc, ne? Jak se to jmenuje? 2005. Jo, ba ne, tak druhá edice 2005, no. Ale úplně čistě solo, kromě toho, tak já fakt si nepamatuju z moderních deskovek, že by čistý solo, fakt jenom pro jednoho hráče, předtím jsem se s tím setkal. No, takže, a jsem zaskočen teda, že to vyjde v češtině. Je to fakt starý. No, tak je to sice starý, ale solo věci samozřejmě frčí ještě stále. No, je to malá krabička, takovýhle karty. A vím, že jako spoustu lidí jako ho schánělo pátk. Jako, fakt? No, je to pár let dozadu. Walking Van nemělo BF dělat i to poslední rozšíření pro panství hrůzy. Já myslím, že Pass of Serpent se dělá. Akorát. Jo, dělá se. Určitě, to potvrzovali. A myslím si, že jak byl apríl barák na ostřel, no, tak Brichty, tam, tak tam podle mě byl obrázek z Pass of Serpent. To nevím, jestli by bylo z Pass of Serpent, ale bylo to z panství hrůzy. Ruku do ohně bych za to nedal, ani do... Ani kamkoliv jinam. Ani jako kamkoliv jinam, natož jako do hadí tlamy. Podívejte na svůj papírek, který jsem si dneska vyfotil, že jsem zjistil, že jsem ho napsal na něco, co potřebuji doma. Aha. Máš něco nachystaný? No, právě, že se dívám, jestli jsem tam ještě neměl něco, ty jako. Ale asi ne. No, tak zatímco to budeš hledat, tak já tady mám... začnu s tím Oscarovi. Kudy tudy? To jsme říkali. To jsme říkali. Jo, to tam fakt bylo, tak to jsem spál. To je to cestovní, o který se říkal Lochotín Lundin. Jo, tak vidíš, tak to jsem jako nevěděl, jak se to jmenuje, ale v tom případě jízdenky, prosím, Paříž je už skladem. Ona tady byla, že jo, nebo jako my máme už nějakou dobu, ne? Ale myslím, že teď, je, počkej, to tady psal. Jsem to říkal minulý. Dneska. Jo. Dneska. Myslím, že minulý týden. No, ale dneska. Ne, podle mě dnes, no, podle mě dneska vylezla. Aha, okay. Tak jízdenky, prosím, Paříž. Jedna z těch menších. Sliboval, že to představí a není to zase schopený zahrát. Vždycky se omlouvám, píšu. Slibuje. Ještě něco? Ne, tady píšu jen Bidžovi. Ne. A je to. Tak. No. A to je asi všechno, ne? Asi můžeme na ten Vanguard. No, máte nějaký zážitky, který byste chtěli sdělit? Jo, já sdělím jenom, protože jsme se tu bavili o těch, jak se jmenuje, Sky Team, letecký. Jenom jsem chtěl říct, doporučuju, odehrajte s jedním člověkem víc. Prostě zkuste si to fakt zahrát, to krátký partie, prostě tak místo jedný dlouhý si dejte pět, šest tohodle. A teprve pak začne mít ta hra svý kouzlo, protože najdete tu synergii toho, jak to hrát a co pochopíte, co dělá ten druhej, co tím naznačuje. Víš, jako tím, kterou kosku umístí, tak ti dává informaci. To v těch prvních hrách nejsi schopný jako tohle prostě pochopit. Jo, ale při těch dalších už to najednou má totální kouzlo. A my jsme odehráli fakt tu nejtěžší vlastně, tu černou prostě a dali jsme ji na poprvý, myslím. Jo, protože fakt jsem prostě věděl, že když mi dá čtyřku tadyhle na křídlo, prostě, tak jsem věděl, že prostě ta informace je pro mě důležitá, že třeba, že od toho odvodí, že nemá tohle prostě. Je tam strašně těch jako niancí, z který jako ta mind game, která tam prostě je podle je to mě, jako spolupráce s dobrým pilotem a kopilotem. Ne, je to prostě skvělý a nefunguje to fakt. My jsme to pak zkusili s Kunim. Jo, a prostě museli bychom odehrát těch her víc. Kunim nechce spolupracovat. No, on i Turing Machine chce hrát sám. Ale druhá hra už byla lepší, ale říkám, tam prostě potřebuješ opravdu už jako to musíš hrát sofistikovaně, že máš sice čtyři kosky, ale první koska kam dáš, absolutně jako vlastně řekne tomu spoluhráči, co asi tak jako budete mít. Jo. A prostě je to o tom, že to musíte pár her odehrát. Takže doporučuji a začne to mít úplně jako fantastický kouzlo. Plus ty věci, které tam jsou, ty moduly, jsou skvělý. Ty jsi mě přesvědčil, že se nic nehrál a já byl v sobotu na Lama Festíku a hrál jsem tam spoustu her. No. Takže Skyteam jsme si dali úplně na závěr, když všichni odešli, tak jsme si dali s Gandalfem jednu party. Přidali jsme tam palivo.
A fakt skvělý. To je prostě tak úžasný, jak úplně malá banální komponenta zase to dokáže proměnit a je to hrozně atmosférický, jak to palivo klesá. To je fakt super. Já to hrál po každý vlastně, já jsem to hrál s Viktorem a s Gandalfem a hrozně mě tam baví ty jemný niance toho, jak kam umístit v daný moment, kam ne, kdy prostě víš, že to můžeš nechat a naznačit někomu jímu a tak. Samozřejmě se tam Gandalfa i Viktora sprdnul, že hráli zbytečnou akci, no, že místo toho měli zahrát něco, čím by mě dali informaci, když oni už věděli, že to tam zahrajou. To se u těch černých tě nesmí stát. No, nesmíte udělat chybu prostě. No. Ale bylo to skvělý. Já jsem se to strašně užil a ta hra s každou hrou mě baví víc a víc. Líbí se mi herní doba. Prostě. My jsme jich odehráli více mě 11 jako za sebou. Strašně nás to bavilo. No. Jo, tohle se strašně povedlo a k tomu se určitě chci vracet. To je fakt špica. No. Souhlasím. To je asi takový nějaký zážitek mimo ISSK, že jo. Lama Festík v sobotu moc příjemný, trošku lehonce komornější než ten minulý, ten byl fakt veliký, ale i tak přijelo hodně lidí, asi 20 asi, nebo něco takového. 20 nás bylo. Ty se tentokrát si oželil ISSko, Kuba tě s ním poslal do hajzlu. Ne, tak to bylo tak jako možnost. A jak ty jsi si užil? Já jsem si užil parádně. Hrál jsi něco, co? Hrál jsem Heat třeba, který jsem doteď nehrál. Fakt jo? Taky se k tomu dostal. A? Super, doletěl jsem v první zatáčce a pak už jsem si dával pozor. Já jsem měl možnost si zahrát Burgundy v té deluxe verzi. Hráli jsme to ve čtyře. I s Vinohradem? Ne. Protože tam byli, on to hrál s náma Kuba Jofner, který Burgundy nikdy nehráli. A já jsem se taky jako úplně necítil, že bych tam chtěl si přibírat nějakou expanzi, protože jsem to hrál, nevím, po čtvrtý teďko a začal jsem mít teprve pocit, že aspoň trochu tuším, nebo že jsem si chtěl užít jako tu znalost té základní hry. Musím potvrdit, že fakt hraní té deluxe verze je prostě lepší a ten hlavní důvod je, že ty dílky jsou větší. To, že vzadu na těch destičkách je text. To je pro první hry dobrý. Pak je to asi fajn. Já teda ale musím říct, že mi ten design té hry pořád přijde docela jako v některém směru retardovaný. Protože třeba žlutý destičky, který bodujou jiný budovy, tak i na té deluxe verzi prostě musíte zkoumat jako malý ilustrace tam zmenšený zase, jo, ještě na byly mikro ilustrace, co to je. A místo toho, aby prostě ta ilustrace byla přímo na ta podle který skóruješ na té destičce, u toho bylo krát 4 body nebo něco takového. Takže tohle to mi... Protože žlutá je stejně, že jo? Jo. Jako je to v té deluxe verzi lepší. Já bych jako prostě do té hry jako 3 litry neinvestoval, jo, pro mě. To bylo ještě dražší snad, nebo ne? No, ono bez těch... Základu. No, ten základ, nebo něco takového, jako tam tato je úplně nějak ta nabouchaná, ale mě jako ta za ten litr prostě přijde pro mě hratelná, není to tak komfortní, jo, je to opravdu pěkný hrát tu deluxku, ale pro mě to tu cenu jako neospravedlňuje. Je to jako z jistýho hlediska pro mě trochu překvapení, že ty Awakeny tomu vlastně jako designově nedali zas tak velkou péči. Oni to prostě jenom zvětšili, zopulentnili, dali tam double layer boardy, to je fajn. Ale mně tam přijde zásadní jenom ta velikost. Jinak si myslím, že ta hra by si zasloužila předělání prostě některých těch dílků, aby se to hrálo s nás. Tý ikonografie nebo tak. Jo, prohodili třeba ikonu
braní dílku do klíčového skladu a braní dílku z klíčového skladu a dávání na tvou desku, tak prohodili ty strany jako těch šipek, takže to je zásadní, jako zásadní změna. Jo, kdyby takhle, kdybych se dostal na akci, ležel tam vedle sebe Deluxka a ta za litr od Ravensburgeru, tak budu hrát rozhodně tu, protože je to větší a nepotřebuji brejle, jo. Ale jinak, jo, ty hrady, co tam jsou, to je teda, musím říct, ultimátní kokotina. Vůbec nevím, co tam, tam jsou na mé miniatury hradů a na ty dílky s těma hradama, co hrajou tu žolíkovou, tak si můžeš pokládat takhle vysoký hrad. Super. A oni jsou nahoře v té základní, tak to by ještě nevadilo, ale když máš rozázen... Ne, ve prostřed. Ten první, no, ten první je vlastně ve prostřed, to máš první. To je tak ultimátní kokotina. No ne, ale tak když to hraješ fakt kompetitivně, tak se díváš, co hrajou ostatní, že? Co potřebují. Takže přesto nevidíš. Vlastně. To jako, to, ona se Erika tak ze srandy ptala, jestli to chce, říkám, mi to ukázat, řekl. Prostě to je na vyhození do kýble, to je ultimátní kravina. No a chci postavíš něco, svůj hradiště. Pak jsem hrál Hledání Eldoráda, to bylo hodně příjemný. Jo, ty jsi hrál prvně. Jo, to jsem si říkal, že by to mělo bavit. Totálně jsem to prohrál. To je taky, jako úplně brutálně. Vítej v klubu. Že já jsem skončil fakt někde, jsem se tam zasek někde, prostě, že jsem... tam byly peníze velký a voda a já jsem neměl ani jednu. A sbíral jsi jeskyně? Jednu. Dvě, pane, dvě. Jsem. Já se prostě zasekuju. Myslel jsem si, že mi to hrozně pomůže. No, já vždycky jak vyberu a pak nervuji, že všichni už jsou o dva bordy dál. Prostě. No. Ale bylo to fakt super, hrozně příjemná věc a z fleku bych si to dal znova. Já jsem jako měl chuť to dát znova, ale kluci chtěli zkusit ještě další věci. No. A přemýšlím, jestli se ještě podívám, jestli jsem tam něco hrál. Jsem to hrál docela dost. Jo, hráli jsme Wonderlands War. Tak to musím říct, že mě fakt bavilo. Česky. Česky, to je nějaká válka v zemi květ. No a hráli jste to květu, v češtině. Jako. Češtině. V češtině se to hrálo fakt fajn. Mě tam hrozně unavujou ty karty těch speciálek. No. Těch obyvatel. Jo, ty mají dlouhý texty, mají, každý jiný. A mě to já jsem právě na mě tolik nehrál právě přesně kvůli tomu. Za prvý, když sedíš blblbý, tak na blbý straně, když nejsou vyloženým přímo před tebou, tak a už jsem mi to nechtěl. A u mě byly, já jsem je čet, a stejně jsem je nebral, ani jednu jsem nevzal, brutálně jsem vyhrál. Jako. A bavilo mě to hodně. Myslím si, že to je hra, která... to je typ příklad hry, kde mi přijde, že to nabývá na zajímavosti a zábavnosti, až když odehraješ prostě minimálně jako hraješ druhou partii hry. A my jsme tam seděli dva s Gandalfem, který už jsme to uměli, takže jsme jako říkali klukům v takových těch vyhodnocovacích fázích, udělej tohle, tohle si ven, a odehráli jsme to fakt rychle. Jo, že jsme to hráli, já se podívám, dvě hoďky 20 ve čtyřech, jo, a fakt to jako odsejpalo, hráli jsme celou dobu, to bylo mě, fajn. Mě to strašně baví, když to TikTok jako vytáhl, už mě ta hra zaujala, když jsem prvně na to koukal, jste hráli vy nějak a vysvětlila ty pravidla a už to se mi líbilo, pak jsem jako jsem měl možnost si to zahrát. A to je přesně typ hry, který obsahuje obrovské množství náhody, jo. A měl bys tam mít strategii, jo, a musíš tam nějakou mít, ale nevadí mi ta náhoda, prostě to je prostě... Kuba, ten chudák tahal, to prostě šel do souboje, kde měl strašně svých pomocníků a tahal a první čtyři žetony prostě killit. Jako může tě to trochu vytočit, to je jako, jo. Ale ono se tam s tím dá pracovat, podle toho, jak máš rozloženou tu sílu, jo, jako ta strategie tam je, ale je. V první hře je to docela těžký. A chce to víc partí, aby člověk začal jako systematičněji pracovat s tím deckem. A je to no fakt... je to typ Rising Sunu, že jo, v takovým tom, kdy právě jak máš víc soubojů a ty si musíš rozmyslet ty důležitý pro tebe, že jo, jako Rising Sun je trochu jako sofistikovanější v tom, že prostě tam je to Já bych těž. Právě řekl, že tam... pro mě ty Wonderland, no je to těžší. No pro mě jako neprůhledný. Ty Wonderland ten... World jsou v tomhle pro mě takový přístupnější, že já jako tam přemýšlím,
jestli ten souboj pustit nebo ne, co mi v tom deku zbývá. To, že už tam máš třeba ten hráč, že už tam nemusíš taktovat, to už jako zase ty ostatní vidí. Je prostě přehnané a pro mě je to tak akorát. Jo, u těch Rising Sun tam já už, to víš, ne? No. Prostě, tam já už pláču, protože já už prostě nevím, no. A tak u mě jako typicky, že jo, jak nejsem fanda shit and write čehokoliv a spíš mám výjimečný tituly, který mě třeba baví, že si k ním rád sednu, když to někdo navrhne, tak cokoliv má naopak jako podtitulu deck build, jako building, jako back building, deck building, dice building a tak, tak to mám prostě rád. No a pak jsme hráli katedrálu, tu jsem učil. U té hry jediný, co nesnáším, je, že po každý jí hraju, tak si musím znovu přečíst pravidla, protože se nikdy nepamatuju. Ale kluci docela vydrželi mý jako vysvětlování s pročítáním pravidla, nějak jsme to rozchodili a ta hra je fakt super. Jako nejde mi to, taky jsem, myslím, prohrál na rozdíl jako od třeba Burgundy, jsem překvapivě porazil i Eriku, docela jako to bys byl na mě pyšnej, protože jsem vyhrál fakt jako monstrózně. Měl jsem v konce víc bodů než ty v té partii z toho týdne předtím. No tak to a jako Wonderland Worlds taky, tak katedrálu jsem opět jako zoufale prohrál, ale ta hra mě hrozně baví. Taková fakt jako ten koncept té hry je fakt super. No a pak jsme ještě hráli Co tě žere a to prostě mi přijde, já mám tyhle ty mikrohry rád, tohle je fakt skvělý, no. Jofner teda tím zrovna Co tě žere nadšenej nebyl, ten se u toho tvářil jako Oscar u toho u kooperativky, ale všechno je to přišlo geniální. Jenom ještě Kocour mi tu připomněl, že jsme hráli Fireball Island. To je klasická kulička, co posílali ze kopce. Jo, on si to tentokrát si to koupil, pane Káč. Já jsem, hele, z toho jsem byl úplně šokovaný, já jsem si říkal, teď já myslel, že to Mára už nemá. No, to určitě nemá, ne. Už já jsem na to čuměl, jak to tam prostě leželo na tom stole. Já jsem to nikdy nehrál a prostě když mi to ukazovali na stole a vysvětlovali, jak to funguje, tak já jako málo kdy co odmítnu a tohle teda jsem řekl, že teda k tomu mě nikdo nedostane. Já už si pamatuju, že postupuji na kopce a scházuju tě kluči. A Mára přišel s odvelou. To v životě rád nebudu. No, jako pane Káč po té partii promes, že lituje, že jsi to koupil. To se mu nedivím. No, kdyby ta hra byla o půlku kratší a víc jako akčnější, tak je super, ale strávit jako 2 hodiny nad tím honit nebo vyhýbat se kuličkám na kopci. Kterým se vyhýbat stejně moc nemůžeš, jo. Jako já jsem to vůbec nepochopil, to bylo nějaká, ono to nějak bylo vyhlášen jako vychválený v deskofobii, myslím, nějak když to vyšlo od těch Restoration Games. Je to možný, jo. Ale já, jak jsem jí nesledoval, tak jsem to, jako ty jsi to přitáhl s velkým nadšením, snad 2 krabice. Já to čuměl, já jsem si říkal, pane bože, ty kdo si může koupit takovou ultimátní hovadinu prostě, jo. A pak jsem až zpětně zjistil, že to dostalo nějaký jako dobrý rating, myslím od Petra, ale teda k tomu mě nikdo nedostane. Ke mně už taky ne, jako. A teda je to asi druhá hra, kterou jsem jako úspěšně zapomněl, že jsem jí hrál. Fakt, jo. Tak jo, hele, tak jde na to ISS-ko, jestli teda už nic jo, nemáte. Tak, hele, začali bychom tím, že bychom to představili, jak to jo, já si jenom vyndám něco tady z té krabice, protože to potřebuju k tomu základu, až o tom budu mluvit. Jo. A zatím prostě bych prošel nějaký jako základní koncepty, mechaniky, intro do story můžeme dát a tak. Klidně můžeš vyprávět, je to jedno, no to myslím, je že všichni... jedna z mála věcí, co umím já. Je to, ano, všichni jsme schopni asi odvyprávět pravidla celkem s přehledem. Jako takhle, asi to bude hodně chaotický, protože my jsme do toho všichni tří tak nadšený, že asi no, se pak jasně, spustí jako klasická lavina. Je to možný, je to možný. Takže ISS Vanguard, Albi, teď zkusíme najít to, aby jsme to ukázali mikroelenovi. Jestli tady něco takového vidíte. Je to tady. Ty krása. To nechci nějak rozsypat.
Počkej, já nemám... Spolupráce, silný příběh, vylepšování, práce s kostkami, někdy neústup a tak. Ale oni měli bývalé hvězdičky takový, že to mělo ohodnocen právě to. Jo. Tak to mám jako otevřít. Jo, já tam asi dneska nebudu dávat popisek ISS Vanguard, protože to asi každému bude jasný, když ten díl se jmenuje speciál. Jasně. Tak, co tady na vás vykoukne, to vám ukážu, ale to je jediné, co vám ukážu, je tady tajná obálka. Takže... Tak který jsou překvapivě tajné věci. Jsou tam tajné věci. Já teda jednu věc vím. Jo. To už je stěstěno. Proto to je zmíněný už v pravidlech. Aha, no tak to jsem všechno pečlivě, ty ve... Skryl. Palubní deník. Zde funguje jako palubní deník. Možná a k tomu můžete, se pak asi vyjádřit. Můžete mít aplikaci. Asi to vlastně to může říct, ne? Tak to můžeme říct tady. Tak ona, ISS Vanguard je vlastně kampaňová hra s příběhem, že jo? Tohle to je něco jako gamebook, takový hodně sofistikovaný. A buď to můžete hrát čistě offline, jako bez elektroniky a používat tohle. Zaškrtáváte si tam stavy podobně jako třeba v Tainted Grailu, že jo? A oni se na to odkazují. A nebo hrajete pomocí aplikace na Android nebo na ten? Jasko. Na Apple. No, já to teda, jak to hrajete vy vlastně? Já to hraju sapkou. No, ty to hraješ na tabletu Appleovském a hraješ to přímo v té apce. Přímo v té apce? Ty? Já hraju s obojím. S obojím. A hraju to tohle. Na Androidu nebo na telefonu? Nebo? Na telefonu na Androidu. Jo, já to hraju na počítači, to hraju tady ve studiu, tak já mám BlueStack jako. A BlueStack 5 asi. Akorát v základní instalaci to nefunguje, ta nová poslední verze, takže jsem si musel stáhnout BlueStack 5 Android 11 a v té už to funguje v pohodě. Já to hraju s... Proč hraješ i s tímhle? Je to skvělý, tě. Protože se můžu... Já to řeknu potom. Budu za plnou trubku, ale teď mi něco došlo. Protože se můžu vrátit. No takhle, za prvý jsem to hrál s tímhle, protože jsem to hrál ještě než vyšla apka česky. Jo, to je pravda, ta vyšla minulý týden. Takže tím jsem to rozjel, ano. Jo, a ty si to poslouchal anglicky a poslouchám to anglicky. Česky. A já totiž, já jsem fakt jako kokot na paměť, jako extrémní. A já prostě mě to zahlásí, že 545, jo, a v 545 je to odkopne na 113. A já prostě se potřebuji vrátit k té 500, protože jsem si tam něco zapomněl. Totálně zapomněl. Takže já to mám v té apce, tam to nechávám to původní prostě a jsem schopný se vracet k tomu. A skoro pokaždý, jakmile se to rozvětuje, tak to použiju. Takže pro mě úplně geniální jako gimmick, to je úplně fakt super. A mám rád prostě tu angličtinu, když mi to čte. Já si to vlastně čtu zároveň s tím. Je to krásně vlastně namluvený. Je to prostě skvěle namluvený. Takže používám obojí, tady si dělám takový jako lehonký jenom záškrtníky, aby se to bylo znovu hratelné, dá se to kdykoliv jako vymazat, nebo se to přesto dá jako hrát. A... Jako je to pěkně udělaný, i ta papírová. I se mi stalo na apce, že jsem přeskočil, respektive, já jsem to zmáčk nějak dvakrát a objevil jsem, napsal to něco, co jsem jako ještě neměl prostě. Jo. A já jsem dal rychle jako zpět, ale ono už si to zaznamenalo. Aha. Takže já jsem to musel nechat a právě jsem to jako díky tomu vlastně odehrál tady a že jsem, pak jsem se k tomu dostal a už jsem to tam mohl jako odmáčknout, jo. Ale prostě fakt mi to pomáhá hrát, zbojí mi to úplně jako... Tak. Ty jsi k tomu něco chtěl? Jo, ono totiž tady na konci máte, na těch deskách je záznam, kde si můžete zaznamenávat už splněný planety. A mně to došlo až teď. Navštívený a dokončený. A Mára si to přines. A já jsem si to přines. Pro mě je to přehlednější takhle s těma kolečkama. Jo. To je z geeku. Já jsem ani nevěděl, že to tady, já to beru, že to mám v té apce, tak to a zatím... No ale ono, když si v apce zadáš číslo 999, tak ti tam vyběhne, přečti si zadní stranu palubního deníku. To mě na té apce mrzí, že tam není zaznamenaný progres. Tak já vám teda něco ukážu. Jo.
Tak každý máme něco. Já se teďko podívám, jestli to... Jo, tadyhle. Počkej, já teďko... Hlavně, no, abych aby, neudělal nějaký spoiler. Aby to, abys si nespoiloval. Hele, asi... Jako číslo, okay, číslo to nevadí, asi jako... Já si to prostě tadyhle takhle, já jsem si samozřejmě udělal tabulku, tadyhle mám systémy, kde aktuálně jsem, jestli už jsem to dokončil nebo tak, a tadyhle potom mám template na ukládání prostě toho, jestli už jsem to dodělal, tak, takže každý k tomu máme, já nerad píšu do papíru a do komponent. A tohle mi přijde pro mě jako pro. A tak tohle si jako vytiskneš, že jo? No, jasně. Ne, tak je vidět, že každý... Já si překvapivě teda s tou mojí mizenou pamětí jako pamatuju všechno, co jsem prostě... Zatím je to ve mně tak silný, že si to pamatuju. Nevím, jestli to vydrží, ale jako pamatuju. No. Tak. Máme to tady. Představíme asi možná později. Ne? Jo, já se těším jako, na tam český jsou... názvy planet. Jo. Pravidla... Pravidla. Pravidla jsou vlastně jenom k části hry. Zachováme pravidlům. I když jako je to jedno, je tam jakási, to nic není extra, obálka. Na budoucí použití je to velmi důležitá obálka, kterou budete pořád používat. Jo, je to herní komponenta. Je to herní komponenta. Hele, já asi bych pravidlům se vyjádřil. No? To je mi to přijde docela stěžení. Pravidla jsou složený ze tří částí a tady jsou jenom dvě. No. První část je setup té hry a tutoriál. Hmm. Já jsem to celý točil, takže kdybyste chtěli si to projet, tak jsou tři videa, dvě jsou veřejné, jedno pro patronauty. Ty tři videa pokrývají kompletně tu tutoriálovou sekci a plus v tom patronáckým je potom přehled té lodní fáze. Hmm. Doporučuji, když to budete dělat, fakt pečlivě projet přípravu té hry podle toho, jak je tady a číst si to. Hmm. Protože je tam teda jedna chyba u posádky. Posádku máte zamíchat a ne, že ji máte seřadit. Hmm. Jo, to je trošku matoucí, protože ono tam není vysvětlený, co symboly na té posádce znamenají. Tam jsou nějaký čísla. To jsou stimulanty, v angličtině se to jmenuje nějak jinak. A to tam není zmíněný, ale to není žádný pořadový číslo ani rank nic. Prostě tu posádku máte zamíchat. Mm. Potom je to druhá část pravidel. A to jsou pravidla kampaňový, ale pro výsadky, jenom na planety. A velice okrajově, tam je zmíněna třetí část. A to jsou pravidla v lodní knize, kterou tu určitě budeme zevrubně probírat. Ale to až ve fázi, protože spojil. A tadyhle jsou taky pravidla. Tohle, co je tady napsané, jsou pravidla prostě jak se s touhle knížkou a jak se hra, část hry, která se hraje tady. Velká část hry. Jako a pravidla jsou jenom tady. No. Jenom tady. Jo. Vy prostě čtete a splňujete to, co tam je napsané, víceméně. Nemusí, jako možná tady by mě právě ta debata k těm pravidlům zajímala, jak se díváte na ty pravidla Vanguardu. Mě to fakt vyhovovalo s tím tutoriálem, to bylo super. Vyhovovalo mi i ta lodní kniha, se jí učit tímhletím způsobem. Je jediný, s čím mám problém, je když mám dotaz. Víš, když mám nejasnost, kterou jako, ona, takhle, upřímně já jich moc nemám v tom. Jo, ale stalo se mi, že jsem prostě úplně přesně jako nevěděl. A v tomhle se fakt jako nedá najít nic, tam je sekvence, jak ty to máš hrát. Jo, ale pravidlově to vlastně vysvětlo, on není, tam prostě jako vlastně udělej tohle, jo, pokud máš tohle, udělej tohle. Jo, a to je celý. Jo, ale žádný jako jiný dotaz, jediný prostě co funguje, že je... Máš pravidla. V pravidlech je, že jo, slovník, rejstřík, jo, to je jediný, když vás něco napadne, tak to tam dost často bývá, ale jako je tam k tomu většinou jedna věta. No, jako dohledat některé věci je docela bolestivý někdy. Je to i tím, že oni prostě některé pravidla jsou vysvětlené v tom tutoriálu a pak už třeba nejsou zopakovaný explicitně. No, oni jsou tady, dá se tam prostě přes ten rejstřík, se k ním dostaneš i do toho tutoriálu, přečteš si znovu odstavec tutoriálu a pochopíš to. Ale to, co je v lodní knize, nikde tady není. Nikde.
Ale jako nemůžu říct, že by ty pravidla byly úplně špatný. Ne, jo, jsou jako dobrý. Až na pár drobností se tam fakt dá najít úplně všechno. A já jsem to udělal tak, že jsem teď, jak jsem si to oživoval, tak jsem prostě rozehrál tutoriál, přečet jsem si komplet pravidla, zahrál jsem a pak jsem si je přečet znovu. A to hodně pomohlo. To pomáhá, no, určitě. U té lodní knihy, tam mi z hlediska pravidel vadí, že ty seš strašně zmatený za začátku. A já tam u toho jako, pro ty, co to budou hrát, doporučuji to hrát podle toho tutoriálu, pak si přečíst druhou část kompletní na výsadky, protože to chcete. A potom, co dojedete tutoriálovou první planetu, to je to oko prázdnoty, ne? Tak to jsem říkal i Ládínovi, potom, co vyřešíte jakoby to počáteční přistání, tak doporučuji kompletně si přečíst ty pravidla z toho lodního deníku, abyste chápali ty vazby těch věcí mezi sebou. Je to tak. Chce to prostě stránku po stránce, tam si jako nic nevyspojuje, že jo? Prostě stejně se do všech těch věcí podíváš prostě. A tam jsou fakt pravidla, jako to, jsou pravidla, to není nic, co by vám něco prozradilo. Nebo... A ono vás to odkazuje vždycky, na kterou stránku máte jít dál a pochopíte, jak to celý funguje. Chce tomu chvíli věnovat. Chci tam možná k té struktuře té hry, to, co je totiž na tom strašně zákeřný při těch prvních hrách, nebo při té první hře, je, že vy dohrajete přistání na planetě a říkáte si, no tak já si odehraju tu lodní fázi. Jo, ono vám to nabízí projet asi tři stránky té lodní knihy na konci, vás překvapí, že vlastně vás to skočí na konec a nabídne vám to uložení. A vy si říkáte, no tak jako v pohodě, tak se ještě kousek odehrou. Ale pokud to nemáte na místě, kde můžete pokračovat a budete pokračovat hned druhý den, tak si to uložte. Protože ta lodní fáze, než opustíte lodní knihu, je fakt dlouhá. Ale já to mám, teď už jsem na hodince, no. To už jsem rychlej. No. To už jsem rychlej. Jsem na hodince, hodina 10. No, já měl tři hodiny, jako vždycky hodinu a půl asi výsadek až dvě a hodinu až hodinu a půl. Tak já mám další, já hru pomalu, mám to další. No, vzhledem k tomu, jak jsi říkal, že čteš ty příspěvky jako no, jasně, já to čtu, na dvakrát, no, jasně, čtu, krát, no, jasně. Jo, jako mě to fakt trvá, prostě já jsem na 5 hodinách komplet. Tak to je můj standard. Hodina a půl lodní kniha a přes 3 hodiny nebo kolem 3 hodin prostě to úplně standardně. To tak jo, tak se mrknem, co je tam teda dál. Lodní knihu proberem asi potom, viď? Já doufám, že tam není nic, co bych jako ještě tady samozřejmě určitý věci. Už je to rozehrané, je to ve fázi, kdy... Jako nebudem vám ukazovat všechno, ale... No, jenom prostě tak to na poprvé. Tak tohle to jsou desky, posádky. Jediný, co je, tohle to snad tam není moc vidět. To jsou odehrané věci, že? Tak asi to můžeme ukazovat takhle. Tady máš přehledovky. Jo, no, já mývám tam správně. Tak hra obsahuje... Já tady schovám takhle pitlíky. Takhle, my jsme neřekli, možná by bylo dobrý teďko říct story. Tak chceš ty to představit? Pojď do story. Pojď, Máro, hrň to do nás. Tak mi tam chybí komiks. To je dole. To je dole. Je spousta věcí ještě dole. Ta základní premise, pokud si to pamatuju dobře, tak, já jsem četl asi před 2 lety, že vědci nějak v DNA... lidí. V DNA lidí. Vědci přišli, že v DNA lidí jsou zakódovaný souřadnice v dalekém vesmíru. Nějaký souřadnice. Nějaký. A pak strávili spoustu času tím, aby postavili loď, která tam doletí. To a vlastně vy začínáte ve chvíli, kdy... To je to, co vypráví Marek, takže... Jo, ta hra začíná ve chvíli, kdy vy doletíte na ty souřadnice, které objevily v tom DNA. Tam je podstatný, že ten střed té lodi, což je jako motor, není původu ze Země, nebo takhle, našli ho lidi na Zemi, to jádro, ten pohon, ale je to mimozemského původu a povedlo se to zprovoznit. Ale nerozumí se principu, takže ISS Vanguard, to je International Space Station, že jo, je jediná loď prostě svýho typu a nejsme schopní jakoby replikovat ten pohon, aby to... A mně se tam strašně líbí, že tam je vlastně i ten, teď nevím, jestli je to pozvání, nebo od toho, myslím, že to je od prezidenta, té jednej válce tam je taky... To vůbec nevím ani. To taky nevím. V té...
To bylo možná asi v tom, tej Kickstarteru. Jo, to bylo. Jo, tam je prostě, to podle mě není. Jako no, od prezidenta prostě, že teda gratuluje, že jste byli vybráni. A tak to, že to jsem to nikdy nenašel. Důležitý úkol na záchranu lidstva, že ve vás celý lidstvo věří. A... Jinak některé tyhle ty věci, jak je to komiks, tak jsou i udělaný takový komiksově animovaný sekvence různě, že se to dá načíst a tak. V té hře jsou čtyři sekce, česky průzkumná, vědecká, technická a bezpečnostní. A tyhle ty desky se používají na planetární průzkum. Jak jsme říkali, ta hra se dělí na dvě části. Planetární průzkum, který se odehrává na tady prostě planetopedii, to pak ukážem. A druhá část je zpráva té lodě v té lodní knize. Jo. A tyhle ty desky se používají pro hraní těch výsadků. Že jo. Jsou tady pozice na kostky, což je hlavní mechanika těch výsadků. Pak tady je karta člena posádky z té sekce. Charges se to jmenuje tady dole, ty náboje. Tadyhle jsou speciální schopnosti, které jsou na těch kartách té posádky. Tady jsou vyčerpané kostky a tady různě kolem se dávají zranění, nějaký balíček sekčních karet, což je takový lehkej deconstruction na to. A vy na ten výsadek můžete jít s dvěma až čtyřma vlastně sekcema. To nevím, já šel vždycky se čtyřma. Já taky. Takže nevím, jak to funguje vedle. Potom jsou tady tyhle ty boxy. Tak vezmeme jeden boxík, jsou čtyři, ty jsou přesně k těm sekcím, tak vezmeme modrý, když máš nahoře modrý. A tam máte právě to, co jsi říkal, máte tam kostky. Kolik máš kostek? Já jsem některé třeba vyřadil. Ty už jsi i vyřazoval, jo? Ne, jako vyřazoval, záměrně jsem vyřadil. A jo. nějaký kostky ukážem. Tak, no kostky mám normálně, regulární, tak. Jo. Tak, tohle si naberete, nabíráte to podle typu, teda podle posádky, pravidlech je nějaký základní setup kostek, myslím, že jich je asi pět v základu. Myslím, že šest. Nebo šest. A ty kostky se liší barvou a typem. Tohle to jsou základní kostky, které mají na sobě obecný symbol, tadyhle nebezpečí a proti tomu vanguard symbol, což je žolík. A potom jsou tu typové kostky, které mají na sobě červený mají třeba na sobě takhle symbol svalů, bicák, pak tam je štít, krompáč a úplně stejně takhle jsou vždycky tři symboly pro modrý kostky a pro zelený, vždycky jsou tam tři, tady třeba na modrý je počítač, takový různý věci. U těchto těch specializovaných kostek tam je vždycky tenhle ten symbol třikrát. Žolík, obecný a jedno nebezpečí. To jsou takový safe kostky. Ale pak během hry se tam dají ještě, ty nemáte na začátku, jsou takovýhle trošku danger kostky, který mají na sobě dokonce dva žolíky, ale zase ty mají jsou na sobě 50% nebezpečí. Jo, ty jsou pane napadé, ale jsou schopný zahrát cokoliv. Jo. Já jsem se jich hodně za začátku bál, těch kostek. Já hraju jenom na ně z a jsou fakt dost stěžejní. Jsou jako důležitý. Už tak. Je nemám v tom zásobě. Prostě už jsem si je rozvěděl. Tam moc není. To jsme ještě mohl půjčit, jenom aby jsme ukázali trošku, jak to funguje. Teďka tady normálně mi to půjčí takhle celý. Tak teďka už jsem tam dal nějakou posádku, vybral jsem si jednu. Tak tu krabici, Máro, prosím tě, dej na stranu a já to tady zazumu, ať to nemusíme takhle psychopaticky držet. Tak to dej někam sem do prostředí. Já se zkusím trefit, tady máme trochu bordel ještě. Tak. Palubní deník můžeš taky dát, zatím někam pryč ten potřeba nebude. Takhle můžeme dát. Tak, jo, máme tady, vybral jsem nějakýho Juta Nimavara. Nemusíte se bát, to rozhodně není spoiler, protože v té posádky je tam snad tisíc. Jako neskutečný množství vlastně na výběr posádky. Myslím, že 98. Jo, fakt hodně. Tak a vy, tohle je vlastně hodnost nebo level, level té postavy. To jsou to vám obaly, jo, tohleto. Jo, ty se mění, když to, můžeš ukázat, když ta posádka leveluje, tak prostě se strká do obalu vyšší. Když získáte posádku, dostává první prostě hodnost a můžete právě
To je tohle druhý level. Jo, jo. Normálně přeslídujete, když na XP. A právě podle té hodnosti, tak vy si můžete nabrat to množství těch kostek. Kostky se umisťují tak, že měly by být s těma nějakýma znakama po rozích, abyste neměli, abyste věděli, co to nabízí, protože ty vykřičníky jsou na všech, že jo, a nevěděli byste. A právě tady mi to povoluje dát pouze dvě kostky, protože tato už je zamčená pro hodnost 2. Jo, takže pokud bych vyrazil do akce s tímhle, tak tyhle ty dvě další modré kostky jsou mi k ničemu, protože prostě nemůžu na té akci využít. Musel bych si z těch čtyřek prostě vybrat jako dvě, které tam dám. Tak. Jo, takže tohle je mechanismus, proto vy chcete samozřejmě posádku vylevelit, vyexpit, abyste mohli prostě mít těch kostek co nejvíc. A optimálně, protože... aby vám neumíral. Ano. To by bylo záhodné. Ty sekce mají rozložení těch pozic různý. Jo, takže některá prostě sekce je lepší na některý typy úkolů než jiná. Jsou tam tři druhy těch kostek, takže každý to má v nějaký jiný kombinaci trošku. No, tak to je takový jako základní mechanismus toho, jak vyrazit do akce. Používání těch kostek potom probíhá tak, že vy, když plníte nějaký test, tak vy si určíte, kterýma kostkama chcete házet. Můžete jich použít klidně úplně všechny, ale vzhledem k tomu, že to jejich obnovení není zadarmo, tak to nechcete dělat. Chcete co nejoptimálněji splnit co nejvíc. A případně můžete přibrat kostky i od spoluhráčů nebo těch jako jiných členů posádky, který jsou ve vašem sektoru, to pak ukážeme. A hodíte. Ale trik spočívá v tom, že druhá část vlastně té hry jsou, nebo té sekce, tak jsou sekční karty, které mají na sobě efekty, který vám umožňují zvlášť za začátku přehozy, potom jsou tam třeba trošku sofistikovanější, náročnější efekty. Ty zase fungují právě na úrovni, že jo? Protože jednička má nějakých asi 14 karet a pak na dvojice můžete přidat další a tak. A tyhle ty karty jsou dohromady s těma kostkama, kdo toho hraní těch testů, a pro mě to dělá spíš dost přemýšlivou věc, protože s těma hodama se dá dělat fakt hodně. A to, jak jako, prostě zase tu pracujete s tou náhodou, to je za mě úplně přesně geniální. Tak, jako na začátku to budete normálně standardně asi mrskat prostě kostkama a zkoušet. Teď už to vůbec nedělám, to se vůbec nelajznu, no jasně no, ale já to jako jsem první asi zkusil, jako první. Ne, takhle, tam možná to, proč říkám, že z začátku nemusíš, je daný tím, že já tu hru rozehrával už 3x. A to, co chci říct, že ona ta hra, když... Já jsem jí rozehrával anglický tutoriál a jel jsem chvíli, teď jsem hrál, ten gameplay jsem dělal z téhle české verze a pak jsem tý restartnul dal a pak jsem si rozehrál svůj anglickou znovu, protože už jsem zapomněl za ty 2 roky, co jsem tam dělal. A chtěl jsem jenom říct, že ta hra, když už znáš pravidla, znáš všechno, tak se dá hrát prostě strategicky, netakticky od úplně začátku od tutoriálu. Jsem nehrál už tutoriál, já už jsem teďko po třetí si nalosoval úplně random posádku, takže tam nemám ty standardní 4 Hashimuru. Nebo toho zrovna jsem si asi vylosoval, ale ty standardní. Tak promiň. Teď jsme byli, u čeho jsme byli, u těch karet? Testy, taktický. No. Jo, pak je to, jasně. No, my prostě už víte, že kostky jsou těžký získat zpátky, takže fakt je to kombinace jedný, dvou kostek s kartama. Jo, mít prostě na přehozy, mít na přetočení prostě, nebo nějaký něco, co vám dává, mít dobrou podporu, rozmyslet si, který sekce půjdou spolu, splnit prostě daný úkol, protože je to fakt rozdíl života a smrti. Možná tam hoď tu planetopyry, to oko prázdnoty. Nevím, protože to je hned první. Ono bez tak? toho. Tohle to tam hoď vedle zatím. Tohle je vlastně celý herní plán. To odzumu. Malinko. Vlastně to vypadá tak, že vy máte prostě někde tady posádku. Vyber tam jednu figurku. Figurku nám, půjč nám nějakou někde, jestli máš.
přiletíte, tady, tady asi není, protože... Tady se začíná. Tady. No, ale to se... Oni jsou tam jako dva na začátku, ale... Hmm. To vám může říct prostě příběh, tak kde budete přistávat. Vyprdnete všechno, celou posádku a pak se vlastně rozhodujete, máte co pár, budete dělat. Máte pár akcí, jako fakt, celou tu... víceméně tři. Ty no, jako. Tady právě, proč já jsem chtěl, abys to sem dal, je, že vy tam máte tak člena posádky, to je, že máte dvě akce, přičemž speciální akci z toho políčka smíte hrát jenom jednou. To, co je tady označená takovou vlaštovkou, tomu říkám prostě. Hmm. Tak. No a potom máte přesun, odpočinek, který vám právě umožňuje obnovit vyčerpané kostky, přípravu, která vám umožňuje manažovat ruku, abyste si prostě nachystali třeba na složitý test karty a kostky, a pak můžete odletět, což chcete dělat jenom jednou a ve správné chvíli. A hlavně se všema členama posádky. Ano, to je důležité. No a to, proč to ukazuju tohle, je, že ty akce jsou fakt jednoduchý. Prostě se přesunete tady na nějaký test. Ale gro té hry je tohle. A to je... To jsou celý pravidla. To jsou prostě... Tohle je hod kostkama. A to je poměrně sofistikovaná mechanika. Takhle sofistikovanou mechaniku házení kostkama ve hře jsem v životě neviděl. A je to strašná pecka, protože, aspoň pro mě teda, protože ta sekvence vyhodnocování vašich kostek, ale i kostek nebezpečí a kostek zranění je fakt hrozně zajímavá. A dá se s tím... Je to, proč ta hra je pro mě strategická, protože se s tím dá různě manipulovat, kde se napojíte na ten test, můžou vám tam pomáhat jiný postavy a tak. Funguje to báječně. Báječně, jo. A hlavně vám to přejde rychle do krve a prostě už, už jako myslíš jenom strategii a neřešíš ty pravidla jako vůbec. Jo, jo. Tohle je třeba taky hrozně krásná mechanika. Přesun mezi těma lokacema. Kdy to vždycky vlastně na pravé straně máte nějaký pravidla pro ten přesun. Takhle, ono, tady to jsou fixní věci, třeba jasně, vyčerpejte kosku, hoďte koskou nebezpečí podle tabulky prostě, jasně. Ale když je tam ten kosmonaut, tak to je general informace. To se týká víceméně té planety, prostě pokud půjdete, já nevím, po zmrzlej planetě, tak tady budete mít nějaký efekt prostě, že jdete pomalu, stěžka nebo něco, když půjdete po ohnívej, tak zase prostě, jo, vždycky ten efekt je nějak jako nastavený. Ale je to a mění hezký. Se to během toho, co se děje. Jo, jsou tam karty, které prostě můžete točit, třeba já nevím, 3-4 karty můžete točit, prostě dějou se tam různé věci. Jo, takže někdy... vás honí láva. Přesně, někdy jdete prostě za jednu kosku, jo, ale za chvíli to stojí dvě, prostě už si musíte rozmyslet, jako v které fázi budete přebíhat. A nebo se pak pohnete jenom, že hodíte určitý symbol. No jasně. No, to je zvlášť podmínka, kterou opravdu moc chcete. To nechcete, no. Vůbec prostě. Můžu k tomu ještě? Pojdej. No, vlastně potom tady na té pravé straně máte kromě těch obecných podmínek, který se jako vlastně po každý mění. Jo. Je tam, tak já myslím, že je 40 těch... Tady jo, někde ten balíček bude v tom bílej vlastně, tahle ta bílá bednička, tady jsme vlastně neukázali, ale jsou tady dvě bedničky. Tahle bílá bednička pracuje s tímhle herem. To je pro planetární fázi. Pro planetární fázi, víceméně. Ta černá je prostě pro všechno možný. A to je pro tu lodní fázi. Je to pro tu lodní, ale samozřejmě využíváte i v tom. Jo. Ale tahle bílá je čistě sem. Pak každá ta planeta má svý určitý mise. Na to je další jako balík karet, který děláte při setupu té planety. Plus... Oni se objevují i během toho. No, dobrý. Plus ještě jako můžete mít jako hlavní úkol a vedlejší. Jo, může se objevit vedlejší. Potom tady máte mimořádní objevy, těch je 40, myslím, a vlastně na každé té planetě můžete získat různý počet různých unikátních objevů, který si pak dáváte do té lodní knihy a vlastně ta hra vás za ty unikátní objevy určitým způsobem odměňuje.
Jo, to strašně chcete. Chcete. Ale... nebo pouštím planetu, dokud prostě nenajdu, že to prostě vůbec. Plus... když tak se tam vrátím, prostě znova jdu pro něj, no. Jo, plus jako ty fakt jako chcete, protože... Ale není to podmínka, že jo? No. Jako primárně to není podmínka. Jako ale já mám pocit, že každý člověk, který jako je, jakože tahle hra ho baví, tak nedokáže opustit to planetu to bez nechat. Nechat. Jako když jako získáš třeba první dva a vidíš, co to dělá. Jako. Jo. No. A víš, co ti říká, když je najdeš, tak to prostě... To ale ono prostě, i když dostaneš, prostě jenom získáš určitou sekci těch unikátních nebo mimořádných objevů, tak zase dostaneš zase něco jiného. Zase bonus, jo. No, jako je to tam takový ten moment z těch videoher, jako ještě jednu kartu a pak už to bude. A pak už to pojede. Jo. Plus tady potom tady nahoře máte tady na té první. No je to asi na té druhé. Je to na té druhé. Tohle to je hned. Počkej, já tam dám třetí, jestli můžu. Tak máte tady karty hrozeb. To znamená, že už to víte. To můžou být nepřátelé. Máme tu. Ty jsou tady v tom. Tady no. Je tam prostě balík velkých karet, který vám prostě dávají pravidlo pro tu danou bytost třeba nebo cokoliv. Ladiny má dobře seřazený, takže... Tohle je veřejný, že to prostě normálně je. Můžete tam mít třeba vítr, nebo já taky ne, ale já taky prostě ne. Můžete tam mít jako jenom podmínky třeba. Jako... Plus tady máte ještě... Balíčky objevů, které jsou jako takový běžný, ale každý z těch objevů má určitou... Jak se to jmenuje? Některý jsou ultra vzácný, některý jsou obyčejný. Ale k těm objevům to asi zmíníme. Jo. Ale vy vlastně, když proskoumáváte planetu, tak já nevím, jak se to tu... Náznak. Náznak, jo. Získáte takzvaný náznaky a vy si vlastně z toho pytlíku vytáhnete ten počet těch náznaků. Tady třeba získejte dva náznaky. Zašmátrám do pytlíku, vytáhnu dva náznaky. A co jsem našel? 0 a 1. S tím, že když na tom balíku objevu máte 3 náznaky, tak si ho může říct. Tři a víc. Jako počet, ne žetonku, jo, ale počet. Prostě, počet. No. Tak si ho vezmete. Ve chvíli, kdy na tom balíčku máte symbol s touhle šipkou recyklace. Tak ne, na balíčku, na tom žetonu. Teda na těch kartách. Jo. Na tom žetonu. Tak ten se pak vrací. Ne na kartách, na žetonu, že ten žeton se vrací. Jo, ten žeton. Jako myslíš ten symbol, no, já myslel, že když je na kartách, že jo, a získáte 3, tak vlastně... Bez tohoto symbolu všechny odstraníte a tyhle vracíte do pytlíku. A v tom pytlíku jsou rozmezí 0 až 3. A na některých těch žetonech jsou ještě special jako bonusy, ale... To je jako hustý. Tohle je takovej hodně mechanismus takového překvapení při té exploraci, protože on je obecný. Ty balíčky vytahujete pro všechny planety a oni na sobě často mají efekt, který někdy může ovlivnit i tu planetární fázi, někdy až tu lodní fázi. A je to fakt skvělý, protože už jenom to získávání chcete, protože vy to potřebujete pro výzkum, ale často vám to může strašně pomoct i při té planetární. To vám může zachránit život, ale tohle je opravdu náhoda. No, mě to zachránilo. Jo, ale je to náhoda, prostě ten balík, je jich tam třeba, já myslím, 20 pro každý z těch 5 typů, jo, takže záleží. Zrovna... Je to strašně jednoduchý mechanismus a hrozně dobrý. Jako, to by mě zajímalo, jestli vás to omrzelo za to hraní. Mě to rozčilo, že tam nuly, že jo, pořád. To mám plný takovýhle komín prostě. Takhle je jich tam 20, myslím, že trojka je tam jednou, jsou tam asi 2 nebo 3 dvojky. Nějaký pár jedniček a pár těch bonusových a jinak samý nuly, takže ona ty nuly taháte často, že jo. Je tam pěkný ten efekt, kdy prostě čím víc tu planetu prozkoumáváte, tím víc žetonů si vyházíte. Jasně, no, prostě to vyčerpáš. No. Jinak teda ještě k té planetární fázi, tak to funguje tak, že tak jsou tu sektory a vlastně některý jsou přetištěný a během té hry vypadá to na první pohled třeba zmatečně, ale ta symbolika je poměrně jednoduchá. Během tutoriálu zjistíte 90% věcí, pak v pravidlech jako pár drobností. A
zase funguje to... Já jsem jako nevěřil, to co možná tady bych vypích, já jsem nevěřil, že se jim s těma koskama může povést udělat nějaký tematický systém. A prostě to je úplně... Na úspěchy. No, to je úplně no. Famózní, protože ty symboly, jak jsem zmiňoval na těch koskách, tak pro ty, co to nehráli, tak si můžete říkat, ale tam jsou nějaký symboly. Ale oni to tak skvěle provázali, aspoň pro mě, s těma akcema. Jasně. Že ono to fakt působí, že některé ty sekce jsou na některé části líp. Jo, tady je řídící místnost, takže tam prostě ta vědecká sekce, která má primárně tyhle symboly, jo, nebo tady to může být i ta útočná, tak prostě jsou schopný za mín kostek získat víc. Jo. Jo, jo, jo. Ale zároveň je to udělaný tak, že v případě průšvihu to je schopný splnit v podstatě skoro každý. Jo. A to mi na tom přijde famózní, úplně neskutečně. Jako ta sekvence toho plnění, kdy ty symboly mají důležitý význam v celkový strategii toho týmu. Ale když náhodou nějaký nemáte, tak to neznamená, prostě že jste se... Tady zrovna tohle je opravdu hezký příklad, protože tady jako na ty symboly, že jo, vám to dá něco. Něco, tady je třeba, že obnoví si kosku, zadáčí si jednu kosku. A pak tady je taková malá šipka, kterou možná ani nevidíte, bacha na to, při hře prostě to sledujte, je to fakt důležitý. Tak ono je tam vždycky, jo. Když vyhodnocujete ten žlutý bonusový efekt, tak vždycky k tomu vyhodnocujete jako i ten zelený. Tak právě, takže vy to můžete vlastně takhle bonusově, anebo teda to, co jsi říkal, prostě to naházet teda hold množstvím kostek, obětujete velký množství kostek na to. Ale k tomu neuteče vám to, co posouvá ten příběh. Že? Většinou, že přijdete k záznamu, znamená, že to nějakým způsobem posune průzkum na té planetě. Vlastně. Jo? A to je fakt hrozně hezky udělané. No. Samozřejmě vždycky chceš, aby si měl všechno z toho, že? Tak tohle třeba zrovna není to nejdůležitější svět na světě, ale je to prostě příjemný bonus. Jo. A jste schopný vlastně místo 4 kostek tohle splnit na jednu. A to už je právě přesně ten systém, kdy jako teď sledujete karty, který karty má zrovna která sekce. Jestli prostě tam můžeš jít s modrou koskou nebo s červenou, jestli ti někdo může pomoct s přehozem třeba na červenou a tak dále. A už jako vymýšlí, kdo tam jako symboly, v jakém pořadí budete hrát. A ještě bych k tomu řekl, že když jednu z planet, nebo když prozkoumáte komplet jakoukoliv planetu, tak to rozhodně neznamená, že když se na ní dostanete znova, že už tam nemáte nic dělat. Ono ta hra vám řekne, když už ta planeta je kompletně prozkoumaná, to jsou ty první dvě, tak myslím, tam už se, toho, ta se ne... Myslím, že to oko prázdnoty a ta Tau Ceti, nebo jak se jmenuje, tak tam prostě už vám ta hra, ten deník vám řekne, že se tam jako nevrátíte. Ale... K té planetární fáze, já jsem chtěl teďko jako probrat vlastně ten náš přístup. Já hraju zatím přistání se všema sekcema, se všema čtyřma. To hrajeme všichni. A když jsem si to nějak jako počítal, tak úplně nevidím důvod, jakou výhodu by pro mě mělo přistát s méně než čtyřma sekcema. Protože... No je to snažší na obsluhu asi, ale to je celý podle mě. Další věc, já to hrál vždycky jenom čistě solo. Hrozně mě to baví solo. A neplánuju to hrát s někým ne kvůli tomu, že bych jako nikoho nenáviděl, ale že to chci prostě hrát. Maximálně, kdyby někdy chtěl se přidat do dík, jako si zažít nějaký ten výsadek, tak to mi asi potvrdíte, že jako není problém to je někoho přibrat. Geniální. Prostě ne, můžete to hrát v jednom. Dokonce je to tak geniální, že to takhle posadíš. A neříkáš mu pravidla. Vůbec prostě není třeba vysvětlit pravidla. Ty prostě mu vysvětluješ, když začnete tou palubním deníkem, že jo, tak úplně krásně mu představíš loď. Jo, a pak jenom řekneš, hele, tyhle kosky se používají na úspěchy a pomalu jako do toho začneš pronikat. Samozřejmě jako neříkám, že něco mu říct musíš, aby viděl návaznosti, ale strašně jednoduchý, prostě úplně ho fakt posadíš a víceméně hrajete, protože ty už jako čteš tu knihu, že už hrajete. No. Prostě. My jsme vlastně takhle přibrali toho Kubu, že jo? Ten přišel co a v půlce. Po už mnoha odehraných hodinách. Po už mnoha. A prostě taky posadili jsme ho, zběžně jsme vysvětlili, o co jde, s tím, že
asi půlku té první planety jsme mu, jako jsme říkali, co může, co nemůže, co, jako co může, co nemůže, co by asi možná bylo vhodný a během jako chvíle do toho vplul a teď jako po třech, myslím, že s náma hrál třikrát nebo čtyřikrát a úplně jako v pohodě hraje sám jako a říkal, že ho ten příběh baví, že jsme mu tady jako museli dovysvětlit začátek toho příběhu, no, vlastně, ale že prostě ho to pohltilo a... Ještě k tomu hraní vlastně, já se tady jako přiznám, že já tam dělám jeden cheat, nebo něco, co není podle pravidel. Podle pravidel, když hrajete prostě přistání, tak v každém kole má každá ta sekce prostě jeden tah, dvě akce. A ty sekce mají být kolem stolu, vlastně jakoby hráči. Má se určit, která ta sekce začíná a pak hrát jako dokola. To nedodržuju. Za prvý by pro mě bylo i docela složitý tady v tom prostoru si říct, jak sedí kolem stolu. Ale já tím, že mě totálně baví ten úspěchový systém a management těch pomoci a tak, tak já prostě si hraju v jakýmkoliv, v jakém pořadí chci a jaký je pro mě nejvýhodnější. Takže to se přiznám, že tenhle... A ten důvod je, že mě to frustrovalo u Zombicidu. To byla jediná věc, která mě u Zombicidu fakt hrozně vadila. A hned od po první hře jsem tohle prostě... Ještě než to vyšlo jako fanouškovská úprava, nebo než jsem to zjistil, že to je neofiko, a pak ofiko, teď už je to v Zombicidech prostě standardní pravidlo, tak já jsem to začal hrát, že jsme to hráli vždycky, si hrajeme v jakýmkoliv koření. Podle pravidel myslím, že začíná růžovej. Ne, vybíráš. Ne, ten určuje, kdo bude začít. Když se nemůžete dohodnout, nebo to, tak, tak to... Tak jsem se vás chtěl zeptat, jak to máte. Já dodržuju, poctivě. A mě to strašně baví, přináší to další strategii. Dokážu, jako přemýšlel jsem o tom, když jsem o tom mluvil, ale mě to fakt přináší ten strategický prvek v tom, kdo jako opravdu začne. Aby to dávalo smysl, jo, když to jede dokola. Na druhou stranu je to občas oprus, skoro když už jako se snažíš opustit třeba planetu, všichni jsou někde a ty prostě na toho jednoho čekáš jako a prostě víceméně vymýšlíš, jak to jako udělat. A, jo, tam už je to jako zbytečný a to. Stejně by jako museli odehrát všichni, ale je to tam už jako, už se mi stalo, že to bylo fakt debilní, prostě, že jsem musel hrát dokola. Ale... Jako je to zlehčení, určitě, jo, protože tím, že musíte hrát v přesném pořadí, tak máte plonkový akce, protože prostě nemůžete nic udělat, dokud jiná postava si třeba neobnoví kosky a nemůže vám poskytnout správný symbol. Tady píše Tonda, že nikde není napsáno, že se nikoli nemůžou hráči přesednout, ano. Pecka. No, ale to by byl asi ten nejlepší systém, protože ty bys to fakt musel vymyslet aspoň dopředu. Určit si to opravdu přesně, jako, a už je to to, co mě na tom baví, že já ten tah jako fakt vymýšlím dopředu, jo, celý vlastně, celý všechny. No a celý to kolo vymýšlím. No, na celý to kolo, no. A takhle, u mě je to jako důvod, proč mě ta hra baví, jo, protože mě baví to vymýšlet jako celý, a já chápu, že částečně to tam asi je daný nejenom z kvůli obtížnosti, ale kvůli tomu, aby to tu hru urychlovalo, protože vymyslet ty čtyři postavy správnou sekvenci, zvlášť u těžkých situací na té planetě. Tak někdy vidíš, že by jako bylo se ti fakt hodilo, aby hrál jako napřed tenhle. Prostě 100% to, jako, to tam přichází, ty situace. Že si říkáš, já potřebuji, aby on tady už byl, když, jo, ale s tím už ten test dělat můžu a jako čekat nechci, že jo? Prostě. No, co ty? Hele, my hrajeme, já jsem to asi teda blbě přečet v anglických pravidlech, ale že, nebo ne vlastně, my hrajeme, že vždycky začíná růžovej a pak se to snažíme hrát prostě do kola, no. Tak to máš nejtěžší asi variantu. Tak to máš úplně nejtěžší. Ne, hele, ale to chci říct, že jak jsem říkal, že jsou ty pravidla napsané jako dobře, tak já tím, jak vyšla ta česká verze a dozvídám se o to spoustu věcí, tak zjišťuju, že spoustu věcí jsme si stížili. Jo. Aha. Jo, že jsme některé věci hráli prostě jako jinak, ale hůř. Jo. U jednu jedinou věc jsme si ulehčili, že jsme si nechávali žetony rozkazů a energií, který taháš na začátku lodní fáze. Jo, když jsme nějaký nevyčerpali, ale my jsme
my jsme před jednou událostí stejně tahali všechny. Jo. Já jenom tady chci říct, že jsem čet český a anglický pravidla komplet a je to jako stejný. Chyby tam fakt skoro, jenom v tom setupu myslím, že tam je chyba a možná jedna drobnost a už si nepamatuju. Tady co. Prostě tahle hra by chyby neodpouštěla. Jako v těch pravidlech ještě dejme tomu, ale v tom lodním deníku nebo v apce absolutně není možný, aby se to stalo. Ale jinak bacha na to, evejkni, nevím, to už jsem nekontroloval s českou verzí, ale evejkni mají ke stažení faky a eraty, jejich, ona je tady. Ona tu spala. Je jich fakt relativně málo, je to už k tomu prvnímu tisku, ale říkám, nevím, jaký je vztah k české verzi, ale doporučuji si to stáhnout a mrknout na to. V aplikaci to určitě bude opravený, ty příběhový, třeba že tam jsou chyby v číslech nebo tak. Ale jsou tam i k tomu, jsou tam nějaké doplnění třeba k žetonům úspěchů, jo, který v pravidlech, prostě ta verze, myslím, česká má jedna ku jedný pravidla s tou anglickou, takže to, co je nejasný z anglických, je nejasný prostě z těch. Jo, já už vím, u pravidel jsem chtěl upozornit, a to možná pak zmíníme, no, ty úspěchy, to byl pro mě největší záděr, tam jsem se byl hodně nejistý jako u levelování. U Renkup, Red. Jo, myslím, že to Volkin Red píše. No. Jo, to jsem právě hledal, no, tak to zmínil. Tady ještě jedna karta, kterou jsme tu nezmínili, tak je to právě karta povýšení, což je taková jako globální úkol, který prostě se snažíte a jako fakt se ho snažíte během té mise splnit. A když se vám to povede, tak ty, který byli na, to, na té misi, tak potom povyšujou. A právě ty pravidla v tomhle, jako ono to tam je správně, ale z jiných her je člověk zvyklý za tohle platit. Tam jsou nějaký úspěchy. Za povyšování se neplatí úspěchama. Jenom musíte mít dostatečný počet úspěchů. A platí se jenom za kostky. Za nic jiného se neplatí. Zatím jsem taky nic nechvíl. Ale máte ještě něco k té planetární fázi? Asi spousta věcí, ale... Ne, tak jako, myslím, pravidlově jako příběhy a... necháme, až no. představíme no. teďko lodní fázi. No, asi v pořádku. Dobrý, tak jo, takže teďko tohle to je... Jo, já jsem ještě chtěl... To by to už tak hodně mezi ty desky. Takhle, ono se to překrývá, ale u té planetární fáze hraje roli deck karet. Máte tam jedničkový karty a už u nich si můžete vybrat. Základ, 10 je minimum. 10 a víc. 10 musíte mít. A je to klasicky, no. jako v tohle případě jako constructionu nebo deck buildingu, jako chcete jí mít vlastně málo, aby se vám přicházeli, protože smíte točit, smíte znova, jako když dojdou, tak je smíte otočit. Ale není to teda nic jednoduchého, musím říct, jako vybrat ty správné karty. Zvlášť ty pokročilý karty mi přijdou docela hardcore, protože ono to není takový, že jako jedničkový karty je jeden přehoz červený kostky a dvojková karta je přehoz dvou červených kostek. Ne. Ale ty efekty jsou hodně kombinační. A oni závisí, jako já nevím jak vy, ale já ten deck konstruu skoro pro každý výsadek podle toho, koho tam posílám. Já třeba nemůžu mluvit za kluky, jako, ale já třeba chci... Já si ho dám do obálky bohužel. Já nechci to ještě nebudem tady ještě. Jo, tak to nechám. Já třeba tam chci mít vždycky aspoň jako přehoz pro každou barvu kostek. Jo, ideálně dvakrát. To já už právě nedělám, no. A pak si jako vybírám z těch speciálních efektů. Jako převody jsou super, ale já pak už jako koukám, kterých těch kostek má hodně a některý prostě vynechávám. Ale záleží. To ještě jako... jsme nevysvětlili spoustu věcí. Tady, takhle, oni ty karty jsou zajímavé, možná jenom bychom se k ním mohli zmínit. Jsou totiž zajímavý tím, že oni mají horní efekt, který je prostě použitelný jakoby... podle toho, kde je, co má napsanou za fázi, že jo? Jo.
No, většinou je to přehodou koska. Ne, no, může to být kdykoliv, no, no. Může to být. Ale to, co je na něm důležitý, tenhle efekt můžete použít na podporu i někoho jiného. Ten spodní efekt je kombinační a vyžaduje použití většinou aspoň jedné kostky s nějakým symbolem nebo nějakým obecným. A smí to dělat ve Svintahu. Který nemůžete použít na nic jiného. Dá se to použít i mimo hody třeba testový. Dá se to udělat jako právě během jedné té akce nějaká příprava. Příprava. A mají speciální efekty a tohle nemůžete použít na jinou sekci, jako když hraje. A podle mě to, co ty jsi říkal, přesně ukazuje jako fakt odlišnost třeba těch herních přístupů, protože já se úplně brutálně bojím zranění, jak nemám rád tu náhodu. A já vlastně hodně stavím deck, který umí pracovat s negativníma efektama. To znamená, já si tam, jako přehozy tam taky mám, ale já tam mám třeba, že jedna sekce řeší danger kosky, jo. Ta jedna sekce hodně pracuje se zraněníma, jo, to znamená, prostě dávám si tam efekty, který umí řešit průsery, jo. Mám tam, je tam třeba jedna akce, že, jo, že můžeš přetáhnout hrozbu, jo. Takže takovýhle věci a snažím se tam vymyslet, jako když se stane nějaký problém, je tam někdo, kdo to umí řešit. A ty vlastně karty se snažím nachystat si do ruky a takový ty stěžení si na té ruce držet. Vědecká sekce umí zase pracovat třeba s těma náznakama, s těma žetonama lídů. A když potřebuji někde dorazit ty žetony, tak tam mám připravenou kartu, abych vytáhl nebo vyměnil. Nebo tak. Tohle já přesně zase dělám tak, že když už o té planetě trochu něco vím, tak se na to připravuju jako special kartama. Právě, že třeba když jdu těžit, tak si naberu hromadu těchto, když můžu. No, když vím, že tam prostě se dá třeba těžit, že jo, dobře získávat ty. Jo, tady ty náznaky. No. Jinak právě na tom je brutální, že ta hra vlastně... Taký hláskovej, radši ať se mi nestrtí, kde pomáme... Pravidla té hry... Příchozí. Takhle. Jak je to s pravidla vlastně? Ta hra má jednotlivý pravidla jednoduchý. Prostě když vám budu vysvětlovat, jak funguje hod koskama, kosky easy. Jasně. Když vám budu vysvětlovat, jak se používá vybavení, který jsme tu ani nenaťukli, prostě easy. Jasně. Když vám budu vysvětlovat, jak se vyhodnocují testy na planetě, fakt jako jednoduchý, prostě, že to může hrát jako děcko, prostě třeba 10 let, jako v pohodě. Ale když se začnete bavit o tom, co vám to umožňuje, tak je toho hrozně moc, protože jak jsem třeba říkal, vybavení. Prostě to, jaký vy na výsadek si můžete vzít jenom omezený vybavení, záleží, čím přistáváte. A každá ta postava má nějaký schopnosti. A kombinace kostek, sekčního deku, schopnosti konkrétního člena posádky, který jde do toho výsadku, a vybavení, který se rozhodnete vzít per osobní a ještě pro celou tu skupinu, to prostě úplně změní, jak ten výsadek proběhne a co si z něj odvezete. Já tím nechci říct, že tato kombinace znamená, to mi na tom přijde geniální, že to neznamená, že z toho výsadku, jako když to blbě nastavíte, přiletíte jako úplně rozšvíkaný nebo ne, ale jenom ten stav třeba, ve kterým přiletíte a co získáte, co nezískáte, se podle mě hrozně liší. Jo, mě napadá, já jsem teďko na třetí planetu, co jsem letěl, tak mě to zajímalo, tak jsem zkusil vzít těžební sondu. Jo. Voželil jsem nějakou mobilní věc, nějaký jump pack, jo, nebo lano, takový, to je strašně silný. A říkal jsem si, při průzkumu mi to říkalo, jako, že tam asi bude těžba, tak jsem si říkal, tak to prostě probnu, jak to funguje. A prostě první akcí toho, kdo to měl, jsem sondu vysadil a prostě jsem jí nechal těžit v tom initial sektoru. To bylo tak brutální tak, prostě. To je prostě... Ale krvavý rozhodnutí. To je pasivka, no. Ale fakt jako dává. No. Ale krvavý rozhodnutí, že jo, protože prostě jsem nemohl vzít nic jiného. Jo.
Ale tohle je dobrý samozřejmě, když potom ty karty potřebuješ a to víš, že potřebuješ techovat, že jo, a chybí ti, tak jako je to dobrý vzít sebou, no. To rozhodně. Polkingve tady píše, třeba průzkumná sekce má zajímavé karty, konec kola bez stáhnutí události, myslím. Přesun blesk platby, přesun jiné postavy a tak dále. Jo, jo. Jo, jo. A ještě se mi na těch planetách líbí, že na spoustu těch kartách, těch lokací a často je to i na těch obecných podmínkách, jsou takzvaný time tracky. A prostě, který se vám spouští třeba po dvou kolech, po čtyřech kolech, něco. A to je taky velmi zajímavá mechanika, který, když přijdete na kloub, tak se vám může hodně ulevit. No a tohle zase právě přesně to, když Aleš si vybírá postavy, tak to má fakt snažší v tomhle, protože jak ti tady utíkává ten čas u některých těchto, a ty prostě, já když to hraju jako fakt jako v tom daném tom pořadí, tak někdy by se mi hodně hodilo, aby to ještě nedotiklo, než to dojede k tomuhle. Prostě, a velmi často se koukám právě, kde jsou nastavený časovače, a podle toho vybírám prvního hráče. Vy to máte jasný, hrajete růžový. To mi přijde teda brutální. To je masakr. To fakt nechápu, jak jste se byli schopní dostat jako tak daleko, protože to si vůbec nedovedu představit. No tak musíš s tím, ona, když s tím počítáš, asi, tak to asi jde. Prostě už musíš jako to připravovat celou tu... Ale to je jako hodně limitující. Jo, ale zase na druhou stranu, teď každá změna pravidel... pro vás jenom to jenom usnadní. Je pro nás jenom to lepší, jako jo. Jo, jinak upozorňuji, pravidla se pořád učím, jsou tam jako niance, ne, že by to, ale prostě když udělám chybu, jak ji udělám, jo. A řeším. A vůbec prostě ti netrápím, pro mě je důležitý příběh, ale snažím se dodržovat opravdu hodně pečlivě. Přijde atmosféra zážitku. Jasně, ne, že bych jako si někdy řekl, ale no tak jsem to nehodil, jak to posunu. To vůbec jako neexistuje. Prostě nehodil jsem smůla, prostě nikdy jsem to jako nikdy jsem to neudělal, že bych prostě řekl, ale už jsem unavený, tyhle, tak prostě tohle jsem splnil a nazdar. Ale když prostě to vznikne chybou a zjistím to potom, tak říkám, no, tak jako nic. Prostě. Jako kdybych teďko při posledním výsadku jako hrál v pořadí. Tak si myslím, jsi to dal přes mikrofon. Jo. Tak si teda myslím, že by mě asi všichni umřeli. To tam to bylo fakt, tam jsem měl k dobru asi jednu akci. Jako. A když teda mluvíme o té smrti, tak opět jako je to v lodní knize a za, já nechci říct za každou smrt, protože to tak není, ale že za určitý počet smrtí vás to zase nějak jako odmění. Odmění, jako jo, je dobrý, když umírají. Je tam hodně. Je. Já umírat to... nechci, já to neměl rád fixkovou. Já to hraju za rusáky prostě, nás mnogo. Jak proto už máš tak málo těch, já si těch já nemám, odpočívajících. Z té stovky už tam mám psat jenom 6 lidí. Dobrý, hele, tak přejdeme na mechaniku lodní knihy. No tam už bych, jako nevím, jak s tím budeme jako pracovat, jo. Proto... Pojedeme od začátku. No to jako chápu, ale já už mám, opatrně. Že prostě, no, jako já už tam mám jako informace i pro Aleše, že jo, už jako... Tak já nevím, tak já můžu ale počkej. Lodní knihu, nebo... No, no. To stejně nepomůže, to jako... No karty budu zakrývat. No, jako můžem, no, tak my to můžeme dělat takhle, že jo. Ne, tak já můžu vytáhnout svůj. No tak hele, uvidíme, zatím to nech, takhle jako uvidíme. No ne, tak to je... Protože karty jako skutečně no, můžeme zakrývat, já to tomu rozumím. Tak já bych tam chtěl ukázat i ty sekce jako toho. Jako... No já některé sekce ukázat můžu, to je jedno, že třeba výzkum ukážu. No, teď no to je jenom, no, já to nepřečtu. Jenom tě nechci ty ukazovat no. Jako ten základ. Otevřete, nemáme ten. Náhled. Tak. A tohle je opravdu velká součást té hry. Není to jenom, že tady budete něco číst, ale fakt tohle je ta zpráva. Tohle je důvod, proč jsem tomu dal 10 z 10. No, jasně. Bez tohohle, to jsme se dneska o tom bavili, kdyby tam ta hra neměla tyhle dvě části, tak dobrý, ale rozhodně ale by mě to neudrželo. Unudíš se. Unudil by se. To by bylo tak jako repetitivní, že by tě to umlátilo. Je to dobrý, ale prostě bylo by to furt stejný. Jo. Tohle je úplně jiná hra. Úplně prostě přijdete do nový hry a kdo nemá rád jako dlouhý setupy, tak si bude muset zvyknout, protože tohle je čistě víceméně jako takový jako prostě údržba. Jo? A já říkám, jako na začátku mě trvala kolem 2 hodin údržby prostě. Jo?
No ale zase pak, když to hrajete, tak se strašně těšíte na ten výsledek. A jak se k tomu hodnocení té lodní fáze jo, pak vrátíme, jasně. Tak to představíme. Takže jede to tady, prostě říkali jsme si, na konci vlastně můžete si uložit hru, když, vy, když vy přiletíte víc z planety a něco ještě to, tak si uložíte. A tady máte pokračování uložené hry. A vlastně jedete přesně ty segmence, čtete řádku pořádce a plníte, co tam je. Jo. Takže tady nám to říká... Nenakláněj to furt, já vždycky prostě srovnám to. Ty, tak já nevím. Ty, má křivou kamerou. Takhle je to rovně. Prostě. Dobře, tak já už na to vůbec nepusel. Tak, prostě přečtete si, co tady je a naberete tady nějaký žetony. Tady máte jako levou stranu, kde to je vlastně obsah, plus si pokládáte ty žetonky, které se využívají prostě v průběhu toho lodního deníku. Jsou to žetony velení, to jsou akce během této fáze, pak jsou to žetony energie, které vám slouží pro přelety průzkumu a průzkumy. To tam, když tak můžeš vyndat tu ten, planetární ten bude knihu, hodně dole, to je dole. Ten je dole, co si všechno tam dám dostat. Tak a máte ty žetony úspěchu, což jsou ty koskový na nákup těch kostek. No to nevydrží, za to netáhnout. Jo, to nevydržím, no. Takže to prostě já mám pocit, že jsem jako křivě, no. Co jste po mně chtěli vyndat? Pod spoda... těma tréma je planetární systém. Jak letíš na planety, abyste mi to ukázali. Tak, máte tady, přejděte na stránku 2. Přejděte na stránku 2. Znovu obrovské množství textu, takže na začátku opravdu budete číst pečlivě řádek pořádku. Když už začnete hru trochu znát, tak prostě přečtěte si odstavec a víte prostě, co se jako děje. No, tady se naberou ty žetony. Tady se naberou žetony. Situace jsou události v této velké fázi. Jasně. A je to odhalení nových situací, o tom bych asi u toho bych se zastavil, to je naprosto famozní věc. Situace jsou prostě... To je Robinson. Jo, to je Robinson. Něco se stalo prostě. Hmm. To, co se stalo, si vybíráte rundu předtím. Jako vy si to teďko nalízáte, ale až tu knihu celou projedete a znova se sem dostanete, až přiletíte, tak ty, co jste nevyřešili, tak se vám tak se stanou. Máte prostě čas na to připravit se, na to nějak to pořešit. A na to právě slouží ta obálka budoucích použití, protože vy to máte tady k dispozici, víte o tom, můžete v jedné sekci zkusit s tím něco udělat a teď, co nevyřešíte, tak dáte do té obálky a tady vám to řekne, z obálky budoucích použití vezměte všechny karty situací a vyřešte. Prostě. Je to tak. Tam je třeba situace, že se přežerete a pak bojujete o záchod. Třeba. Anebo máte hlad, ale jsou různý jako věci a vy to můžete prostě pořešit v nějaké dané situaci, tak k tomu se dostaneme. A nebo to prostě opravdu se stane. Tak tadyhle je takový šít, no. No, tady je takový šít. To jako můžeme tady ukázat až se. Jo, ty to máš takhle. No. Tady je takový šít, kde máte, tady nahoře hlavní úkol, vedlejší úkol, je tam nějaký tech level. To asi jako, prostě sem se zastrkávají karty a můžeme jako říct, co tam. Ale tohle je jako jedna z těch nejdůležitějších stránek, je to opravdu můstek, takže tam prostě je to takový to kapitánství. Jo. Úkoly, vylepšení lodi a takovýhle prostě, co na kolik si nabíráte těch žetonů rozkazů a energie. Jo, pak, a pak tam máte i ty vylepšení lodi a to. Tak a zase prostě vyplníte, co máte napsaný v textu a jedete na další stranu. Tam je hvězdná mapa. To je tady ta komponenta. Mm-hmm. A potom, co tady, tohle první úplně začátek, víc ukazovat nebudem, ale tady máte vždycky za energii, můžete prozkoumat ten systém, kde jste, anebo to můžete přelítat do... To je spíš takhle, tady vlastně v systém, to spíš je systém, a tohle je přelítávání. A to horní je přelítávání, což je otáčení stránek. Každá stránka, jak levá, tak pravá. Bacha na to, první jsem švindloval a myslel jsem si, že to je takhle. Takže jsem silou úplně v klidu si řešil tohle. Jsou to dva různý systémy. Jsou to dva různý systémy. A třeba někam se nedostanete bez nějakých technologií, což tu je i napsáno. A můžete lítat tam i zpátky většinou, prostě pokud chcete, máte tu symbol raketky, když tam jde přistát. To je ta planeta, kam jako na té stránce většinou budete přistávat a zbylí jsou většinou průzkumný nebo bonusový něco. Máte tam buď napsáno, získáte toto, anebo přejděte k záznamu. Jo. To nevíte, co se vám přihodí. Může být dobře, může být špatně. Jo. Tak. Potom, co tady spotřebujete energii, a rozhodnete se někam přistát, což je takový jako vrchol tohohle toho průzkumu. No to je tady jako speciální, to bychom asi mohli ukázat. Počkej, já zkusím tady vydržku. Skener. Jo, skener bude v té obálce budoucích použití, ten je půjč. Ale já vezmu tadyhle
Tak můžete, by měla být ta jedna z těch planet. Tak můžete, potom co si vyberete, kam budete přistávat, tak si tu planetu dáte do skeneru. No ale já si v tomhle bordu už nenajdu. Jako, a co hledá? No až já jsem zasunul planetu, tu jedničkou, no ale tyhle, to už jako to, už je toho tady příliš. Vytáhni jednu tady a... Jo, já je asi jedno vlastně. Já jich spoustu znám, takže mě nic... No, ne, tak no nebudem to vytahovat nějak. No ne, já chci ukázat to, no. Jak to funguje. Ale tak to můžeme ukázat tady na dálku, ale musíme to ukazovat. To je tady, ne. Když, no počkej, tady bude nějaká startovní, ne, začáteční, jako jednoduchá, no. Vy tam takhle dáte. Tu kartu. Tu kartu zasunete. A vlastně tady jsou opět pravidla. No, já to teda ukážu takhle. Tak to ukáž takhle. No a v podstatě, když zaplatíte energii, tak to můžete povytáhnout. Pak vám to říká prostě, kolik můžete zase zaplatit energie. A bacha na to, tady jsou fakt pravidla, jo. Tady vás v téhle, tady v knize vás to nasměruje a chovejte se podle pravidel na tomto. A když se rozhodnete to ukončit, už nechcete zaplatit, tak v ten moment to můžete otočit prostě a tady se vám ukážou věci jako, co vás tam čeká za nebezpečí, jaký potřebujete primární symboly. A hlavně, jsou tam tři informace. Co potřebujete pro přistání. První informace je vlastně přistávací, druhá je, co se objevuje nejčastěji za symboly na planetě, a pak jsou nějaký fakt, jako, fakt důležitý informace o té planetě samotné. Teď nevím, z které strany jsem. Jo. Teď to mám správně takhle. OK. A je to hrozně hezký, tohle, jo. Taková malá, taková blbost. A jako a to rozhodování, hezký. Jestli do toho prásknou tu energii, anebo navštívit něco ještě jiného. No, prostě... ono je tam rozhodování také, jako, že si můžete zvýšit za 4 morálku, za 4 energie, a nebo teda to vezmete na blind, zvýšíte si tu morálku a vezmete na blind tu planetu. A nebo si teda nezvýšíte morálku a odkryjete si všechno z té planety. No, jako nechcete tam lítat s Landrem, kdy nevíte, co vás při tom přistání čeká. Já to znám, to je v pohodě. Vlastně, normálně... To jsou právě ty odlišný herní styly. Normálně přistáváte, všechno hoří, troubí, pípá, prostě posádka přistává na akci úplně jako pozraněvaná, pohořelá. Tak jo, tak můžem dál? Jo, to, jo, tak tohle je velmi krásná a velmi důležitá stránka. Takový hub. Jo, jo. A vlastně k tomu používáte žetony velení, který jste si nabrali na tom můstku nebo před tím můstkem. A vy můžete navštívit jedno tady z těch pěti zařízení. A který to jsou? Výzkumná laboratoř, klasika, zkoumáte, dostaneme se k tomu, aby jsme si to ukázali. Je tu kasárna, kde můžete najímat nový lidi a trénovat. I vy můžete a vyměňovat v sekcích. Výrobní komplex je víceméně něco jako výzkumná laboratoř, akorát, že jsou to už fakt hotové projekty, prostě, které jako stavíte, tam velmi často bývají ty, jak se to jmenuje, ty vybavení. Vybavení, ano, ty vybavení, ať pro cokoliv. Operační středisko, to je to, co jsme tady říkali před chvílí, kdy jsme řešili situace. V operačním středisku můžete řešit situace. Ty, co jste si vyndali a chystáte se je dát do obálky budoucího použití, tak v této chvíli, pokud zaplatíte jeden žeton toho velení, tak můžete pořešit situaci. A pokud asi, to asi, máte. Jo, no, tak ona jednu situaci řešíš normálně, že jo. Jo, a pak další situace řešíte přes ty lidičky, máme nějaké. Ale k lidem se pak vrátíme, to, co je objevuje všude. Jo, ten systém. To je to docela jako stěžení systém. Takže to je možnost, jak vyřešit, jak předejít situacím vlastně, je to taková prevence. No a pak je tady nějaké přídomné zařízení, které vyžaduje postup v kampaně, o tom nic říkat nebudeme, že o tom nic nevíme, že jo. Přesně. No my víme, ale nechceme to říct. Alež neví. Nebudeme. Tohle můžu normálně takhle. Tohle jsou výzkumné projekty, pokud to berete jako spoil, tak se na to nedívejte, ale jsou prostě jich tam hromada. Nečtěte si ale to. Ale ty jsou tady v té krabičce, takže kdybyste si je chtěli projít, prostě, tak si je můžete projít stejně všechny. No. A k těm se nějakým způsobem... Já fakt normálně mu to vyhrávají úrazy. Já si jedám do zádu. To je jako fakt malej harant prostě. No tak já nevím, mě to vyhovuje, prostě já to nemám asi na středu, já nevím, proč to dělám.
No, nevadí. No to je pravda, ty to většinou strkáš mimo záběr. Ty no tak to prostě je ono, jako... ano, tak prostě já to potřebuji mít mimo záběr, že jo. Já to nechci mít uprostřed. Tak, výzkumná laboratoř, zase karty, zastrkujete tady do slídy a máte možnost, když si zvolíte, že půjdete zkoumat, zase odhodíte jeden žeton velení a opět prostě jedete řádek pořádku, čtete, co můžete dělat. V zásadě potřebujete prostě, můžete v zásadě splnit jeden, nebo vyřešit jeden výzkumný projekt tím, že zaplatíte potřebný objevy. Tady je nahoře nějaká cena, ku příkladu dva minerály, dva mimozemské technologie. Jak to funguje potom, jestli jich můžete dělat víc, k tomu se pak dostaneme, protože to souvisí s posádkou. Ale no a potom si, když to vyřešíte, tak to znamená, že to vytáhnete, otočíte a tam vám řekne, co se děje. Co jste dostali, co jste získali. Jsou tam věci jako nový výrobní ona projekty. Ona tady třeba jenom, tady máte vždycky dole, máte na popis hint toho, co to jako tam pravděpodobně, nebo co tam stoprocentně je, ale není to úplně jako detailní. Jo, tady je třeba úprava lodi, nebo vylepšení zařízení, výbava, prostě různý věci. Otočíte, nestalo se mi, že bych vyzkoumal jednu věc, že vždycky to bývá jako řádka věcí. No, jo, jako z jedné karty. No z jedné karty, že to prostě bývá řádka věcí, jo, takže každá... Někde to má i příběhový dopady. Jo, každý ten výzkum je skvělý, protože to fakt není jako vyzkoumal jsem, tak mám nový motor, nebo já nevím. Ne, prostě dostanete spousty věcí a hrozně chci. Ládín vyskoumat. Podle toho, co mi popisoval, když to rozehrál, tak nic neskoumal, prostě jo, nic nevyráběl a jenom lítal prostě na random, úplně takový ten střelec. Možná, prostě. Jestli se dostaneme k tomu, k pomníku, tak bude vidět, že to, že to krásně funguje, tenhle systém. To je prostě ruská výprava. Ruská výprava. Vidět, že si prožil ten komunismus. Tak. Podobná záležitost je ten výrobní komplex. Ale funguje trošku jinak. Funguje trošku jinak. A tady... Tadyhle jsou prostě zase ty výrobní projekty, které můžete začít vyrábět. A není to tak, že si řeknete tak tohle a vyrobit. Ne, vy to musíte dát na linku. Jo, vy to musíte dát na linku. Což je na druhé straně. V základu máte jenom jednu linku. Jasně. Potom si můžete odevřít vylepšení týhle části druhou. No a tady klasicky vždycky ten projekt má, kdy začíná. Čím vyšší etapa, tím blíž je k výrobě. Vy to tam dáte a potom, když se tam dostanete znova, tak vlastně se to všechno prostě posune jak na pásu. A to, co jde sem, tak je vyrobený, otočíte a ještě dostanete. Většinou zase equip, novej lander třeba. Jo, všechno možné. Všechno ty zase fakt ty ruce ti normálně urazují. Já to srovnávám. Já už vím, proč to chci, já to chci mít blíž teď. Já jsem to zjistil, proč to dělám. Teď jsem si to uvědomil. Dobrý, tak jo. Tak jdu dál, co máme tady? Kasárna. Kasárna, to je taková jedna stránka jenom textu, to se týká prostě té nové posádky. Hrábnete podle toho, jakou máte morálku víceméně, tak hrábnete do té posádky. Ale tady mám na to dotaz, tam je, že ty si losneš asi dva za každou sekci nebo něco takového a vybíráš si. Nebo no, tady v tomhle je pět. Jo, a bereš si prostě, vyložíš jich pět a z nich si rozeberete vybíráte si. Prostě. Hráli jste takhle, vždycky jo, se dali všechny. Jo. Když máš mega morálku, tak 6 a když máš nízkou, tak 4. Tohle je pro mě extrémně náročná fáze, ve které vždycky strávím hodně času. Jako normálně. Já musím rozložit celý tohle, ideálně si tam dát kosky, abych věděl, jak to je. Vytahu ty, co odpočívají, abych věděl. Aby si věděl, který máš symboly. Plánu, prostě. Zase komplexní plánování, kdo půjde na výzkum, kdo půjde na výrobu, kdo půjde na výsadek a tak. Jinak všechny ty postavy mají malej textík, že jo? Už na té základní kartě. A už jsem ji schoval. Je to hrozně hezký, nedělám to, když je vybírám, ale jakmile jde do misi, tak prostě si ji přečtu. Jo, já taky, anebo když povyšuje. Jo, to taky. No, tak tady máte zase nějakou sekvenci, jak to udělat všechno. Já jsem dřív, když jsem to hrál poprvé, jak jsem si je čet rovnou a bylo to blbý, protože jako toho bylo moc. Je toho moc, no právě. A na té misi je to lepší, protože jo, asi máš pravdu, asi to čtu taky, když jdou na misi poprvé, protože tam s nima strávíš toho času mnohem víc. Já to právě začal dělat, aby mi neumírali. Aby mi to nebylo tak jedno.
A mně to nebylo jedno, to já jako to vůbec, já jsem nechtěl, aby můj roli. Já jsem naopak, to jsem někde postoval, když mi umřel první, protože jsem z toho byl hotovej. Jo, no, ten rank 3. No, jasně, no. Operační středisko řešení situací. To jsme vysvětlovali, tohle asi můžu. Prostě jo, to je jako... Ty máš jenom pelikán. Já nic nezkoumám. Ty seš fakt amatér. To, o tom to není, že jo, prostě. To, ty se nemusíš k tomu dostat, prostě. To tak ty jako... seš fakt amatér. Ale já jsem amatér a hlavně je to úplně jedno, já letím Space Rangerem, takže je to fuk. Tohle to jsou výsadkový lodě a vy vždycky, když jdete, v této fázi si vyberete, čím budete na tu loď přistávat. Přesně tak. Ale když... Za základu budete mít Space Ranger a prostě můžete nějakým způsobem vyzkoumat další. Hmm. Jo, není to úplně... Jo, to je jedno. Prostě nějakým způsobem liší se to počtem vybavení, který můžete vést, liší se to počtem tady supply, což je na refresh karet, liší se to počtem objevů, který můžete táhnout zpátky. A hlavně těma statama, který používáte k tomu přistání. A vylepšení. A taky dílky přistání. No, jo, to vidíš to. Jak dílky přistání? Jo, to je pravda. No, protože tady začínáš tady a tady. Když přistáváš s rangerem, jo, tohle nejsou supplies. Ne, to jsou ta dílka přistání. Supplies jsou tady. To chápu, že nechceš přistávat jako s pelikánem. No ne, tak když ona totiž tomu... Funguje tak, že když máš objevenou planetu, tak některé planety už to můžeš přistát bez té estrády. No, tak to, takže to už ji pak naložíš. Já jsem ještě na žádnou letěl dvakrát. No, tak to já právě lítám tam skoro na všechny, jo, proto mi to trvá. Tak toho jdeš víc vyzvednout. Já lítám na všechny dvakrát více méně. Hned, takže jako mě to fakt bude trvat jako nekonečně dlouho. Ty tam letíš poprvé, nechal umřít všechny čtyři lidi. Já, naopak, já se stahuji. Teď to nepoužívá ten skener jako, a on to oskenuje čtyřma mrtvejma postavama. Přesně tak, tím ušetřím energie, příště můžu vymrsknout. ale ne, já to dělám tak, že když vidím, že už mi hrozí riziko, že bych dostával zranění, který už fakt jako nechci, ani náhodou, tak zdrhám z té planety. Snažím se splnit misi, zdrhám z planety. A vezmu silnou posádku zdravou a jdu to do proskoumu. No to asi chceš, ne? Splnit jako mise. To musíš, no to musíš, to jako, neuděláš, jako takhle, tak jasně, na to se ještě jako... nestalo. Jako, to je první, po čem jdu, jako splnit misi a pak tam jdu znova to prostě do proskoumu. Takže chodím fakt jako dvakrát. Hangár, zase máte všechno popsaný, nevidíme, ale... Jo, tak tady ty, ježišmarja. No, další stránka toho hangáru je prostě zase zasunovač slít a jsou tam různé vylepšení pro ty lodě. To tam ukazovat vůbec nemusíme. Ne. Tady je to krásný. Tak, přijdete k proceduře zahájení mise. To je taková jako dlouhá stránka. Já si prostě budu hejbat, ty to hezký, ty vlastně budete každou okay, chvíli. A... Ta už vám řekne, abyste si otevřeli, že jo, planetopedy. A spustí to, kde se dělají ty výsadky. Kde se dělají ty výsadky a spustí to nějakou sekvenci. Tohle mimo jiné je jedna z nejdelších částí ty údržby a toho. Vybíráte posádku, vybíráte vybavení, vybíráte karty, kostky, prostě všechno na téhle stránce vybíráte vlastně víceméně komplet všechno a trvá to opravdu, pokud jako to chcete udělat pořádně, jak to prostě stavíte trvá. Sekční deky, 4. Když to děláte v solu, když to děláte chcete v solu, tak děláte 4. Hlavu. No, jako jo, no. Máte takhle všude prostě karty. Ne, hlavně, vybíráte hlavně... i kdo tam půjde, že jo? No jasně, vybíráš kdo tam půjde. Já to teda většinou v tenhle moment už mám dávno vybraný. A já taky, ale to, protože... Už je nemáš. Vybavení vám přibývá, jako těch karet vybavení je tam nějakých 150 možná na začátku a přibývá vám, takže prostě už se začíváte prohrabávat opravdu tím vybavením. A je fakt zásadní, výběr jo, vybavení. Jasně, total. A není to jako, že na každou hele, planetu táhnete to samý. Já dost často, teďka se mi stává, že si beru tak dobrý věci, že v prvním kole už mám půlku vyházenou, protože prostě jsou tak skvělý je tam dát prostě na něco, že prostě to... Takže tohle, no a pak už je tu poslední zahájení průzkumu, to už vás víceméně prostě jenom uvede do toho startu na té mapě. Jo, k tomuhle bych řekl, že to je to, co je na této fázi a fázi příletu zajímavý, je, že ono to provazuje tyhle ty dvě hry dohromady. Při tom příletu prostě vy začnete vykládat z toho landru, z té mise, karty těch objevů,
který často na sobě mají různý efekty. Třeba, že dostanete vědecký projekt. Prostě. A oni vám začnou přidávat karty do těch obálky budoucích objevů, někdy se zasunou rovnou někam a tak. A stejně tak při tom zahájení průzkumu, tak vy ještě máte už připravený ty lidi, ten equip a tak, jenže vy v té apce nebo v tom deníku začnete provádět sekvenci toho přistání a tam musíte házet na náhodné události, které se liší planeta od planety. Házíte těma danger kuskama a podle toho, co vám padne, tak podle toho se něco děje, má to vliv na ten lander, tak díky Tomovi za support, tam se ti to tam roztočí, dneska stream elements jak nefungují. Tak podle toho, co vám padá, že jo, tak se vám něco děje a vy často musíte třeba něco obětovat, protože nemáte dostatečně vylepšený ten lander, takže vás se střelí meteority, někde jinde něco jiného. Pak přijde takový náhodně, vyhoďte 4 vybavení, přesto oni přišli. Nebo zranění posádky už při průletu, na to přistání. To se nám tenkrát stalo, já jsem celá posádka přistávala s 2 zraněníma. To se fakt děsí. No a je krásný, že prostě ze začátku ta hra je taková jako jemňoučká, že jo, ten skener vám jako řekne, jenže ono pak těch událostí je víc. A já teda musím říct, že zrovna při této fázi většinou bývám úplně nejvíc jako na vždycky vystreslej. Protože já jsem přistával na planetu, kde ty události byly 4. A samozřejmě ten Ranger má asi jenom 1 vylepšení. A já jsem si vybral teda to jedno, co mi to nějak jako říkalo. Hele, normálně na všechny ty 4 jsem hodil přesně to, proti čemu jsem měl tu ochranu, takže se mi nic nestalo, jako, no, ale to... nevím, co jsou ty jiný, jo, zase na té hře je fakt jako brutální, že oni se dějou věci i při těch průšvihách, někdy i příběhový. Já se jim prostě snažím úplně prostě vyhnout, co to jde, ale zároveň vím, že tím vlastně o část toho zážitku člověk jako otázka přichází. Otázka, jestli prostě ti to někdy dožene nebo ne, to nevím. No a teď přeskočíme tu část a jedeme na opouštění. Už jsme vám ukázali všechno. Tady mezi tím je ta hodina až 2 až 3 prostě planetárního průzkumu. Asi pak... tak 2 hoďky. Já fakt bývám delší, ale u mě se to nedá jako hrát prostě. A pak přijde opuštění planety. Pokud se vám podaří všechny... Děkujeme Tondovi za další support. Už se to rozběhlo. Pokud se vám podaří všechny členy posádky dát na landing, nebo ono tady to je víceméně vyzvednutí teda jako... Že musí všichni jako přiběhnout na místo, odkaď se startuje. Odkaď vás jako vyzvednout, tak můžou i přežít. Cestu zpátky většinou teda přežiju. Už jste udělali někdy jako lift-off bez... Jasně, v prvním tom, ale čítnul jsem to, protože jsem to nevěděl. Já jsem nevěděl, že tam musí být. Jo, takhle. Ale jako mohl jsem to udělat, víš co, jako nebylo to nic proti ničemu, jako normálně, jenom bych počkal, nebyl jsem v žádným průšvihu. Ne, ale myslím, jestli se vám to někdy stalo. Jo, nám to jednou stalo. Stalo. Jo, podle mě se to stát může. Myslím, že poslední nedoběh, A plakali jste? Ne, my jsme... Normálně četá, ne? Klasika. To je normálně, to bych... Já nevím, jestli bych to unesl. Je to hustý, no. Takže opuštění planety zase, je velký úklid. Čtete a zároveň uklízíte prostě ten herní stůl. Nebo no, to je... Pozor. Jako začínáte uklízet. Na to bych jako byl hodně opatrný, protože to jsem při poslední hře tu hodně listoval tou lodní knihou, protože ve skutečnosti to, co tady je, je ukládání stavu té planety. No, jasně. Pokud byste se na ní vraceli a vy vůbec nic neuklízíte a pokud to chcete uklidit, že chcete ukončit, tak to děláte až v té fázi uložení hry. No ne, ty symboly těch ty vrátíš. No ale všechno ostatní tam leží. Všechno ostatní necháš. No ona tady je napsaný, ujistěte se, že tam máte tohle. No. Prostě to mám tam musím zůstat. No ne, ale já tím jenom chci říct, že to není takový. Ale že byste to jako zavřeli. Ne, knížku, všechno, co jste měli vyházeli. Je potřeba postupovat fakt přesně podle toho. Tady fakt jeďte řádek pořádku. Prostě i když vám to přijde jako... Ono jako řádek pořádku musíte jít jako vždycky. No jasně, ale tady to chci opravdu kontrolovat, abyste tam nezahazovali něco. Já jsem totiž tady hrál blbě předtím,
že jsem, jak je tam, ona je tam ta terminologie taková, že když umisťuješ ty karty do těch sektorů, tak ono tam je, buď jestli někde to vyměníš, anebo a někde překreješ. No. A já jsem totiž dělal, že jsem je furt jenom překrejval. A pak se mi tam jako tak hromadili. Tak jsem pak to dohledával a zjistil jsem, že ono to překrývání je tam velmi sporadicky, hlavně u toho, když už je to předtištěný. Ale když to vyměníš, tak to je v drtivé většině, že tu kartu buď vrátíš, anebo ji vyhodíš. Většinou je to výměna. No. Může tam být překrytí a dává smysl, ale jako... Tak jo, ty jsi tam něco schoval. Jo. Tady přistáváte přímo, ne, teda vracíte se do toho, do lodi. To je po tom opuštění, tak jdete tady na palubní dok. Tady vlastně... Vykládáte objevy. No, tady pracujete s tou obálkou budoucích použití nějakým způsobem. No. Tady máte operační hlášení, což je velmi žádaná věc. Tady se povyšuje posádka. A kupujou nový kosky. Krásná fáze. Musíte mít takový ty žetony úspěchu, abyste mohli s tím něco dělat. Musíte mít splněnou, jak se jmenuje tam, tu mis, ne misi, ale ty... Rank-up kartu, no, kartu povýšení. Jinak tahle ta... Promiň, no. Jako musíte, jako... No, nemusíte. Já jsem ve fázi, kdy nemám koho povyšovat. Ne, jako. No, jasně, no. Tak jako nebo do čeho. Zatím... A kostky máme všechny. Jste, no, tak jste omezený i těma obalama. No, obalama, jste omezený obalama. Jasně, no. Jinak teda musím říct, že tato fáze, z té si vždycky chci prohnat kulku hlavou, že jo, protože tak nějak jako s vypětím všech sil dohraju planetární fázi, říkám si, no tak už si půjdu lehnout, protože většinou hrávám večer. A teďko přijde tato fáze. Je to ještě, ty vole, 20... ještě povýšení, ty vole, ještě kosky nakupovat, teď si to tam rozkládám. Přesně, a kombinuju. No. Jako ty kosky jsou největší pain, protože už seš unavený a to nemůžeš ošulit. Ale zároveň se na to strašně těšíte. No jasně, no. To nemyslím tím, že by to jako bylo na prd, ale jako je to pain potom, že když to fakt jedete celý, tak já jsem jako už na páté hodině. Jo, a teď ještě tohle jako důležitá věc, kterou fakt nechcete jako úplně pokazit. To fakt je individuální. Já říkám, já jsem se pak koukal 3 hodiny, mám jo, na jako tu sekvenci jako přistání. No, je to individuální, to říkám. Tak jo, co jsme tu schovali? Unikátní uložení nákladů. Uložení nákladů. Tady to, co říkal. No tak to Marek. Vůbec nechci. To je... Tady jsou řádky malých karet prostě. Který normálně tam sbíráte prostě známky ze starých časů. Unikátní objevy. A když vyplníte řádku, tak dostanete, to víte, odemknete něco novýho. Jo, je to super. Což je super. Hra, my si máš na druhé straně. Zachovej to. Nemáš. Krásný, já jsem prázdný. To jsou další. To je znova další stránka. Je tu celkem 30. To už je memorival. Ne, to je ošetřované, klidně. Jako, je tady teda vylepšení. Jo, no, tak, to je jedno. Jako. Tak, pak přichází fáze ošetřovny, což je právě důležité, abyste na stole stále... To třeba vůbec nevím, jak to funguje. Ne, fakt, jako nevím. To jsem ani nečet. Prostě. Výborně to funguje. Je důležité, abyste na stole stále měli rozložený to, co jsme říkali, neschovali celou tu planetopédii. Nebo no hlavně desku těch postav, že jo? Desku tam postav, máte zranění, protože na nich máte karty zranění a podle toho je umístíte. Zase to tady funguje, tohle funguje zase jako takový ten pás výrobní, jo, že se vám na začátku tyhle fáze oni posunují. Podle typu zranění to dáte. Podle množství karet zranění. Ono to je podle množství. Jo, taky dáte, až vyjdou sem, tak jsou zdraví a schopní zase akce. A potom vezmete právě ty, co máte, a podle toho, kolik máte karet, tak je umístíte. 4 karty nemáte, protože to je limit a to umírají. 3 karty je vážné zranění, což jako úplně nechcete, protože na takovém vážném zranění umístíte sem. A pak mrsknete koskama zranění, které tady jsou takový žlutý kosky, ale až vám ukážu nějakou. Hodíte třema těmahle koskama a když vám padnou kapky a ošklivý kapky v nějaké kombinaci, tak to prostě nepřežila to těžké zranění a umírá. No a jsou tu nějaké... stává se to. Jo, stává se to. Se to třeba stalo. Jsou tu zase nějaký místečka pro vylepšení ošetřovny, který vám třeba pomáhá pracovat s tímhletím. Hodem zrovna třeba. Ale i tak vám to někdy nepomůže. Přesně to se mi stalo. Hurá, mám vylepšení. Je, zase umřel. A zase trojka. No je to. A jenom. Zase za to tahá. No a teď je to jedno, protože teď se to je, fuky, já si to potřebuji dát blízko. Počkej, hele, jak to nastavím, ty to křivě. No, já už to totiž mám ve boku. Tak, to byla ošetřovna, no a pak už přichází
druhá stránka ošetřovny, abyste mohli mít spoustu zraněných, že jo? A pak přichází pomník. Ty krávo! No to není všechno, ty jo. Ty krásu! Tak památník. Já vám ukážu, to asi není žádný spojil. Ne, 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 to jsou lidi. Tenhle ti chcíp, tak vlastně, to jsi vlastně idiot, ty vole. To je úplně nejbrutálnější postava, ty vole. Všichni jsou mrtví, Dave. Prostě, ty vole, to je úplně stěžejní člen, ty vole, mýho výsadkovýho. Jako, to jsou ty... Ne, já tady, my jsme to neukazovali, že jo, předtím, ale oni právě mají ty schopnosti a fakt jako tato kombinace těch schopností... No, to je vykřičník na úspěch. Jo. Ano, no. Ale není jediný, který... Ne, který já tam, vím, ano, prostě. Ale jako opakujeme. je to ten... Ještě jsme taky zapomněli u těch postav, tady no, při těch hodech, potom... tak jsou právě ty obecní symboly, který umí konvertovat jako na konkrétní symbol. Oni se právě použijou dvěma různýma způsoby. V té hře, když jste na planetě, tak se právě konvertujou. A když jste tady, to jsme prostě jenom tak nějak naznačovali, když vyzkoumáváte nebo to, tak vy můžete si pomoct k dalšímu výzkumu tím, že dáte kombinaci těch symbolů, které tady jsou. Jo, a dáte je do odpočinku, takže nesmíte vzít na misi. Jo, a tím jste schopný třeba buď něco vyrobit navíc, vyzkoumat navíc. Má to ještě nějaký zase pravidílka, ale to... No a tady tenhle text tam jako je, když to vyndáte, ten text je tam přetištěný, to není na té kartě. Tady. A vy když tam zasunete první mrtvolu, no tak dostanete druhou odměnu. Druhou nebo třetí. Odměnu. Tohle jsou, ano, dostanete odměnu za smrt. Jsou to sekce, všechny, a tady je tady, abyste viděli, že to není celý, že ještě pár jako mrtvol tu je. To by se to tam nevejde už za chvíli. No, tohle jsou ty čtyři sekce a tady už jsou, pak už je dáváš prostě, pokud už nemáš místo při sekci, je dáváš tady. Tohle bylo geniální, každá sekce získá kosku. Sem dojíte skvělý. Jo. Já jsem v této fázi získal dvě kosky. To je jako kompenzační mechanismus, to... když se ti to podělá. Když se ti to podělá trochu. No, to ona jako... Ale nechceš to. Nechceš to, protože musíš furt řešit ty kasárny. Kdež to kasárna. Protože někdy je můžeš jako vynechat, že jo, kasárna. Pokud už máš posádku a můžeš dělat jako důležitější věci. Ale já jsem jeden fázi prostě musel jít pořád, jo. No a tady máte uložení hry krásně na jedné stránce. Úplně skvělá fáze na to, abyste to uložili. Funguje to velmi dobře. Během hraní tam do téhle knížky asi pravděpodobně něco přibude, ale to vám ukazovat nebudem. To jsem schoval. Já jsem tady chtěl ještě ukázat ty, když jsme se bavili o té posádce, tak o tom hraní, no možná takhle. To, co pro mě dělá tohle naprosto stěžejní, a proč je to za mě absolutní jako designová pecka, je, že to narušuje tu stereotypnost toho jenom přistávání mise, vis třeba Descent, jo. Prostě z té fáze v Descentu, kde si jako levelujete, máte to rádi, ale je to jenom takový easy management a pak zase jdete do dungeonu, který je vlastně podobný jako ten předtím, někdy to má... že tam spínáte spínače a jinde musíte všechno vyvražit, tak tady teda prostě ta mezifáze je prostě úplně strašně intenzivní hra, tím, že je tam zapojený i to přistávání, průzkum, je to vlastně plný docela tvrdých rozhodnutí a ten feeling z toho, že letíte vesmírem v osamělej stanici, plnej prostě skutečných lidí, který se podílejí na tom chodu. A není to jenom o těch výsadkách, ale právě tím, že můžete ty karty, které nejdou na ten výsadek, používat i v těch lodních fázích, abyste toho vyzkoumali víc, abyste toho vyrobili víc, než jenom tu jednu kartu vyřešili. Jako chcete to používat, no. To rozhodněte. Tak to je prostě jako to, co dělá pro mě tu atmosféru jako oparník než všechny jiné hry, kde jenom máte 4 hrdiny, s kterýma chodíte furt do toho samého dungeonu. Ale ani Tainted Grail jsem nevydržel takhle dlouho. Protože taky to bylo dost podobné. Tam je zase jenom ta fáze toho čtení a toho chození po té mapě. A není tam tohle. Prostě, jo. A tohle to opravdu, jak to rozbije ten stereotyp jako extrémně. To je prostě geniální. Naprosto. Jsme se asi o tom taky bavili, že vlastně ten šílen
to šílený kolečko, který se strašně blíží videohrám, je u mě to, že hraju tu, jdu na tu planetu a jsem zvědavý, co mě tam potká, jo, a hraju to, je to fakt jako často strašně intenzivní, nebezpečný, člověk jako fakt si říká, je to takový ten hlad potom získat ty věci a zároveň ten neustálej strach, jestli se vlastně ještě, s tím vrátí. Ještě to jako risknout, že jo? No. Prostě. Jestli a... se ještě jako ponořit jednou, jo, jo. Anebo už radši zase mastit zpátky, ty je prostě, když už to mám prozkoumané. A když už prostě je to takový, že už se vlastně těším, až všichni se zdekujou a odletí, jo, aby se ti ulevilo. Neexistuje, jakože tak to, tak dobrý, tak odlítáme a zítra budu, nebo příští den pokračovat. Ne. Vy prostě, teda aspoň já to tak mám, že ještě se podívám, co mi to dá při tom nalodění do té obálky a pak tak, už opravdu to nechám bejt. Tak já to mám jináč, já mám jiný sejvovací systém, já sejvuju jinde. Já sejvuju, jako buď to, když nejsem unavený, tak projedu ještě tu část až jakoby téměř k výsadku. Že projedu můstek, ještě všechno, dá se to, prostě uložit v pohodě, jo. Ještě je tam jedno místo, kde se to dá fakt uložit dobře. A tam jako ukládám, protože přesně já nevydržím. Prostě zrovna, když můžu techovat, tak mám víc spát, mám to jako... Já teda většinou dojíždím tu knížku a zastavuju se před můstkem, protože tím, že já tam pak manažuju všechno, tu posádku záleží, a na to chci být čerstvej. Záleží. Ale jako, pokud tu hru můžete mít rozloženou, tak vlastně žádný save nepotřebujete. Jasně. Vy můžete ukončit kdekoliv. Já jsem třeba jeden večer jsem měl fakt strašně intenzivní hraní na té planetě. A prostě jsem to típnul před liftoffem. A liftoff jsem dohrával až Já zase dělám druhou věc, že vím, že mám třeba jenom hoďku a půl čas, tak si jedu lodní knihu. A stihnu ji akorát k tomu odletu, prostě pěkně v klídku, prostě si to dám a mám to připraven a příště už jenom budu vybírat předměty, posádku a tohle a naskočím na planetu. No a mám vlastně výzkumy, všechno prostě mám jako to. Jak to hrajete vy? My jedeme od sejvu, normálně podle tohle. Od stránky dvě až prostě do konce. Protože my tím, že hrajeme jednou za týden, tak prostě... Je potřeba tam mít jasnou strukturu. Je potřeba to mít jasně strukturovaný, no. Ale jak jste teda třeba tady říkali, třeba jak vám to dlouho trvá nebo tohle, tak mně pak došlo, že v těch třech hráčích mi se spousta, nebo některé věci zjednodušují. Výběr posádky, management karet, výběr kostek, ta příprava na tu expedici se prostě zcukne na daleko menší dobu. Tak oni jak si každý řeší tu svoji sekci. To je strašně příjemné. Já jsem hrál furt za čtyři, že jo, a teďka jsem poslední dvě hry hrál za dva a je to hrozně příjemný, když už ten druhý ví a už si ty karty vybírá sám, maximálně se jako hele, tohle mám vzít, nebo tohle. Prostě strašně příjemná věc. A je to, zažil jsem to u málo her, kde mám pocit, že ten počet hráčů to jako ubírá tu časovou náročnost. Jako já, kdybych měl jiný život, tak bych taky jako hrál třeba ve dvou aspoň. No. A jak to řešíte? Vy hrajete, nejdřív jste hráli ve dvou, tak to chápu, a když hrajete teďko ve třech, tak kdo manažuje dvě sekce? Já. Ty manažuješ dvě. Mám žlutou a fialovou. Vy majitel v krabice. Jo, fialová je rekon a žlutá je... To je technik. Ne? Technik. To taky je zajímavé, jak jsem teď řekl. Jsem chtěl nejdřív říct, že mám ale pak jsem si uvědomil, že mám rád vlastně všechny ty sekce. Každá ta sekce má jako hrozný ksejt a strašně... Je to jako fakt skvělý, jak mají různý ty symboly. Já právě miluju modrou. Ty mám vždycky tak maximálně dva modrý, že třeba techniku mám sedm, prostě, protože oni furt umírají. Protože oni umí hrát se zraněníma. Když mají zranění, tak mají jako efekty, silný efekty na kartách. No, to ty nehraješ, ale prostě... To nepotřebuji. Já to právě používám, že když už, tak to dostane on. Jo, dostane nějakou už tu slabší ránu, která je to jako nejslabší zranění, který není tak jako bolestivý.
a pak jeho karty fungují jako skvěle. Hmm. Ale už se mi to prostě dvakrát fakt jako zle nevyplatilo, prostě umřel. No. Už jsem to prostě přehnal. Já jsem tady chtěl jenom, já to nebudu nějak, nějak jako představit nějak detailně, my máme jenom anglický verze, protože jsme českou nedostali, ale Personal Files, česky osobní složky, obsahují takovouhle knížku, což je taky takový jako hodně jednoduchý gamebook, kde máte vždycky, funguje to strašně jednoduše, máte to pro všechny karty ze hry, to máte druhou kartu. Hmm. Má to jinou ilustraci, což je na tom fakt krásný, která vychází z té předchozí, takže třeba má helmu zvednutou nebo tak. Prostě taková jako lehký touch. A vy, když vyrankujete na druhý level, tak si tu kartu vemete a to je úkol. Nejdřív si přečtete backstory, která je rozšířením backstory té postavy, která je jenom, na těch postách je jenom krátký text, prostě na těch základních, a tady máte vždycky pro každou tu postavu různě dlouhý jako text, ale je toho spousta, jako, no, který nějakým způsobem rozšiřuje tu story na té kartě základní, a potom tady máte úkol. A ty úkoly můžete plnit během výsadku, a když ho splníte, tak nahradíte tu původní kartu tou vylepšenou. A to jsem chtěl namlsat Ládína, protože tam má viděl, ne, dva symboly. Dva symboly. To je strašný. A to je... To je hrozný švindl. To je brutál. Mně se to povedlo, levelo je to okamžitě, když se vám to povede, jako ten úkol splnit. Ty úkoly nejsou vůbec triviální, ale mně se to během poslední mise povedlo splnit. A normálně to byl totální rescue point, protože tam to bylo závislý na jednom z těch symbolů, který té postavy přibyl. A normálně, jako já jsem měl strašnou kliku, protože mi přišel skvělý objev a přišla mi, zvládnul jsem udělat ten úkol. Ale ten úkol třeba, který jsem plnil já, bylo, že ta postava musí v rámci jednoho dice checku zahrát 4 karty. Jako. Jo, což ona sama nemohla zvládnout, protože ona má jenom, měla jenom 3. Na dvojice máš 3. No. Jo, takže to bylo s dopomocí. A jako rozhodně to nebylo, protože jsem nevěděl, co se na té planetě bude dít, tak jsem jako to neudělal, že bych tam přistál a rovnou si vyházel celou ruku úplně nesmyslně. A plnil jsem to fakt v momentě, kdy to dávalo smysl a fakt jako jsem na to celou dobu myslel na tu jednu, jinak šli s ním prvolevel jako postavy s jedničkou. Jo. Ale... no a pak si přečtete, pokud se vám to podaří splnit, tak si přečtete druhou část té story. Je to, pravidlově to tu hru nějak jako není, jako nekomplikuje, přidává to ty úkoly a je to fakt skvělý. Jo, dá se to zakomponovat do té hry úplně kdykoliv. Prostě když máte rozehranou kampaň, tak to můžete prostě začít používat, takže si to můžete klidně dokoupit až časem. To jsme udělali my, já jsem ho vlastně teď přidával ve čtvrtek. No. A vlastně tohleto jsem si přidal do krabice a je to fakt super, no. Takže to jsou Personal Files. Jsem se prostě pořídit a já furt říkám, že už určitě bude konec. Ještě já myslím, že mi tak 80-100 hodin ještě chybí, takže to hodě. No. Tak možná bych teďko navrhoval nějaký obecný hodnocení. A potom můžeme dát třeba nějaký storky, co budeme chtít jako no, třeba nalákat tak, na nějaký konkrétní věci. Já mám tak jako zhruba 40 minut maximálně, takže... No, vlastně, takže to... No tak já nechci, aby to asi trvalo, už tak o tom plácáme spolu. Tak co, Máro, co máš v hodnocení této hry? Ale pro mě to je... Asi jako nejvíc hra posledních 2 let. Že já jsem si ji pořídil na podzim 22. A nejdřív jsem to rozjel sám, pak mě přestala bavit ta planetární fáze. Začal jsem tam podvádět, tak jsem to skračoval. Teď jsme to rozjeli s tím Karlem a pak se přidal Jakub. A prostě ta hra píše neskutečný příběhy. A teďko v těch více lidech si prostě jako užíváme jako každou stránku té hry. Jako stránku, nemyslím lodní fáze a planetární, ale stránku myslím jako tohle. Stránku. Jo. No, jasně. Jo. Každý aspekt. Každý aspekt. A
Mně se strašně líbí, znovu, to už se budu opakovat, prostě mně se líbí, že tam přiletíš podruhý na tu planetu, že tam ta hra třeba pošle a ta planeta se najednou chová úplně jinak. Hmm. Nebo ty věci na té planetě. Hmm. A nebo tam taháš úplně jiný karty těch... Já nevím, body zájmu jsou tady češtině. Body zájmu. Point of interest. Point of interest, jo. Tady je to bz, to je takový krásný název té karty, vždycky. Vytáhněte bz. Jo, bz. Velmi, velmi se mi líbí ty obecní podmínky, které ti určujou, já nevím, pohyb. To dává prostě kouzlo a vlastně té planetě jo, takový jo. Tu osobitost, jo. Totálně. A často je to tak, že tam není jenom jedna ta obecná podmínka. Hmm. Že se to v průběhu toho hraní mění, jo. Ty mise mi přijdou nápaditý. Hmm. Jo. Co se týká, že jo, ono je tam, myslím, že říkali přes 1000 karet, ale každá ta karta je jako jiná. To je jako velký respekt před tím, kdo to dělal. A fakt jako musím říct, že každá komponenta je využitá do maxima. Já teda k těm bodům zájmu jsem chtěl říct to, co se mi na tom strašně líbí a taky jsem toto lehce zmiňoval, že se mi, že mi na tom hrozně baví, jak často z relativně kompaktní informací, prostě nějaký řídící panel nebo to, krátkej textí, v kombinaci s těma symbolama, který potřebuješ na to splnění, tak to dává ksicht jako tomu, co se tam v tom momentě děje. A často to je navázaný na nějakou třeba sousední kartu, že musíte něco udělat, abyste se dostali někam jinam. A poměrně, vlastně, když by to vzal člověk mechanicky, tak poměrně jednoduchýma věcma to umí psát atmosféru toho, co se tam děje. Jo? Že to není takový, jakože ta planeta je jenom tak planeta a tam prostě bouchají sopky, nebo planeta a tam je džungle. Ale prostě někdy můžete jít nějakým podzemím, někdy můžete jít vrchem, jo? A vy se tam musíte rozhodnout často, kudy se vydáte, že jo? Nemůžete vzít v oběty. A je to takový, že mi přijde, že to umí dobře zoomovat na ty hodně individuální zážitky v těch lokacích. A hlavně se mi i líbí to, že některé planety se vám doslova proměňujou v průběhu té planetární expedice. No, ten průzkum. Průzkum tam funguje jako úplně nádherně. No. To je právě těma kartama, že jo, to úplně a nebo, jako mění, a nebo, že? Nebo vlastně jako přistanete na planetě, kde vlastně jako zjistíte, že vlastně jako nevíte, co je ta realita. A ze začátku si můžete zdát být zacyklený v nějakým jako cyklu a trvá vám chvíli, než jako pochopíte, o co tam jde. No, jo, jsou tam takový, jsou tam zvláštní věci, že je třeba dávat fakt pozor, číst si ty karty, prohlídnout si ty karty. Je to a takový někteří prostě. Číst si opakovaní. Já některý ještě s tou opakovaní. A já tam mám rád... asi jako to už se možná jako spoiler ještě bych jako ne spoiler tak spoiler ještě ne. Ale za mě je to úplně jako fakt neuvěřitelný nářez. Protože já samozřejmě tolik hodin, kolik mám nahráno tady, mám snad možná v Gloomhavenu. A to protože jsme ho hráli v práci poctivě, jako i, jenom ten Lvý chřtán teda, jo. Ale hráli jsme ho fakt poctivě, hráli jsme všechny ty mise a to. A tak tam možná jsem jako dosáhl toho. Ani v tom teď Dead Grailu si myslím, že tolik nahráno nemám. Kolik máš nahráno? Teďka, já nevím, se pak podívám. A... pořád mě to strašně baví, jako kdybych tak měl... Tak při 14 dny nebo po týdnu měl 35 hodin. No a teď jsem měl, teď mám, jako teď máme čtení a tohle, ale jak jsem to vztah do práce, já myslím, že mám dalších 15, jako minimálně. No. A... A furt tě to baví. Právě, já se na to furt těším. Jako hrozně se na to těším, prostě furt bych to chtěl hrát. Jo. Je fakt, že třeba po těch 5 hodinách jsem rád, že to odložím. Jako opravdu už jsem rád, protože jsem unavený prostě. Jo. A... je fakt, že pro mě ta jedna sekvence je tak prostě akorát. Jo. A přesně to vystřídání, my jsme to tady říkali si předtím, a nevím, jestli i v průběhu, prostě je tam akorát ta
sekvence toho průzkumu na té planetě. Hmm. Že trvá, pro mě prostě akorát, každý to má asi jinak, že to by trvá jako dvě hoďky něco, mě třeba fakt jako čtyři něco, jo. Ale pro mě to je fakt akorát a už víc jako bych nepotřeboval. A to, jak to potom se změní v to, nebo předtím, to je jedno, tak jak se to změní na tu jinou hru, to je naprostá genialita. Fakt to prostě z toho dělá jako neuvěřitelné kouzlo. Já miloval XCOM, že jo, prostě už jako dřív a to. A tohle je XCOMový, jako totálně. Jo. Fascinující je, že na tom, jak jsem na té planetopédii, jsou planety, které mají 5 políček, takže vy máte herní plán, který má 5 políček, na který můžete chodit. A byl jsem tam 4 hodiny. Prostě jsem na 5 políčkách prostě a no to je fakt jako neuvěřitelný příběhy prostě. A není to o tom, že bych tam trávil tím házením těma kostkama jako tolik. To si prostě připravíte. A jako když některý to naházíte, ty hody jsou prostě rychle vyřešený. Jasně, ale když to naházíte jako na podruhý, tak je to max, to víc nechcete, že jo? Zase tolik času tam prostě nemáte. No. A to je prostě kouzelná hra. Úplně jako nevím, no. Momentálně je to totální top, jako před vším, co jsem kdy hrál. Ale je to specifický druh hry. Jo, nemůžu tohle srovnat s eurovkama. Je to prostě úplně jiný zážitek prostě deskoherního prostě deskoherního zážitku. Úplně jiný typ. Jo. Ale je to něco, co by jsem si v životě nepředstavil, že může vzniknout a já to budu moc hrát jako na stole. Co se teďko o tom bavil na Lama Festíku s Kubou a já jsem říkal, on se mě ptal na XCOM, co vyšel od FFG. A mě XCOM bavil, ten real-timeový, ale říkal jsem, že je tam jenom ta správa té základny a že mi tam hrozně chybí ta fáze toho boje. Vlastně. V čem? V XCOMu, tomu od Fantasy Flight Games, což vyšel taky česky. Že bych strašně si přál, aby někdy vznikla hra, kde bude jak ta fáze správy té základny podobně, jako to bylo v XCOMu, ale byly tam i ty výsadky. No a to je tady. Tady Volkingway píše, že spíš cítí Mass Effect než XCOM. Pro mě, já jako miluju Mass Effect a miluju XCOM a to jsou obě ty hry. A je to úplně, je to právě ta složka, protože i v Mass Effectu tam je ten příběhový a to je právě, ono to obsahuje z těchto her všechny ty složky, protože Mass Effectu ta loď, ty taky vylepšuješ, ale není to takový strategický, jo. Ale je tam ta silná fáze té posádky, že ty členové té posádky mají ksicht, prostě chodí i na ty výsadky, nemůžeš brát všechny, bereš jenom některý, ale zase jako z Mass Effectu nemám pocit, že bych řešil moc, jako co kde vyskoumá tak, jo, takový basic. Ale tady ta fáze strategická té lodní knihy je XCOMová prostě v těch mechanikách, prostě v tom, jestli půjdeš zkoumat, nebo vyrábět, nebo řešit situace, jo, nebo najmeš nový lidi a budeš moct víc věcí vyskoumat, ale už nestačí výrobu, že jo. Řešíš tam, jo, takže ono je to nakombinovaný s tou osobní složkou, nebo osobní rovinou té prostě zalednění lodi, ale strategickou rovinou té zprávy toho XCOMu. No a ty výsadky jsou podobné, jako tam je to taky přijde, že to kombinuje Mass Effect a XCOM. No, kde XCOM byl hodně akční, že jo? Kde v výsadkách prostě. No takhle, Mass Effect je first person. Je právě no, já vím, jenom, že XCOM je tak jak je, to je tahovka, že jo? No. Ale jako je to takový, tam neobjevuješ, tady to je přeci jenom jako objevování toho světa. Tam prostě... No mně to přijde, že právě to, co jste říkali, je, že ta hra na těch planetách umí, aspoň to, co jsem zažil já jsem zatím jako na té poslední planetě, co jsem byl, tak to bylo střídání poměrně opatrného průzkumu. Právě jako ta tahovka, prostě silný management těch zdrojů, jako když XCOMu postupně očicháváš prostě toto. A pak se strhnula normálně naprosto živelná akce, jako když jsem furt jako přemýšlel, která vlastně byla taky, no, taková ta XCOMovská a trošku s tou first person akcí a pak naprostý úprk prostě jenom o záchranu holýho života. To jsou ty scény z Mass Effectu, kdy prostě už jako běží, jo, to boucha a to nepřeháním.
Jako fakt jsem odcházel jo, spát s takovýmhle pocitem. Prostě úplně jsem byl, to jsem právě ten lift off dělal až ten druhý den, protože to jsem byl tak vyčerpaný jako ne z hraní, ale jako z té intenzity té situace, že to prostě jsem musel už zapíchnout. Hele, já tam mám dvě věci ještě. Fascinující je pro mě, že já jsem těch planet taky vlastně moc, jako přestože kolik tam hodin, tak jak lezu dvakrát na stejnou, že jo, tak to. Ale žádná z těch planet nebyla stejná, jako prostě nebyla vůbec, jako to jsou úplně jiný příběhy, jiný mechaniky, prostě jiný věci, jo. To prostě, já už jsem právě si říkal, no tak teďka vlezu sem, klasicky ho tady prozkoumám, tady natěžím a něco, vůbec, nazdar, prostě. Stačí, aby tě tam prdnul jednoho toho nepřítele nebo něco, celý se to změní, prostě celý to funguje jinak, jo. Objevy jsou skvělý. A druhá věc je pro mě příběh. Mě prostě strašně baví to, že za mě, já nejsem žádný jako mega čtenář, ale něco jsem přečetl. A mě to sci-fi, jako jak je napsan, baví. Hrozně. Jo, čistě prostě ten příběh toho sci-fi, který tam je, se mi strašně líbí. No jako přijde, že já jsem to, zase viděl jsem toho málo, ale stylově tohle mi přijde hodně Mass Effectový a prostě fakt mi sedí styl vyprávění, prostě kombinace logů, popisů, komunikace rádiový. Mně se strašně líbí, jako tam prostě samozřejmě zkoumáte, co se, proč jste tam letěli, že jo, a tohle. A když ta vědecká pracovnice, která na tom pracuje, jako odhaluje ty části. To mě strašně baví, protože to fakt jako to je prostě jiný způsob myšlení, než jako jdi a zabij dva kostlivce, nebo jo, úplně něco jiného. Prostě. Úplně. Strašně se mi to líbí. Jo, já... K tomu nemám nic říkat, co se nedá. A tady Jarda Kiršner píše, ahoj, slyšel jsem ohlasy, že pokud do začátku začnu hned levelovat, zabírat suroviny, plnit vedlejší úkoly, stane se až hra příliš jednoduchá. Máte zkušenosti s hard modem? S hard modem asi nemám, nikdo. Nemám. Přijde vám, že hra je příliš jednoduchá? Tak nehraju to takhle asi úplně, přestože vybírám kde co, ale mně se furt něčeho nedostává, takže jako já jsem spokojený. Jako... A že bych to měl jednoduchý, jako, to jste asi prostě... viděli podle mého památníku. Já mám dojem, že ta hra nějak jako sama vycítí to, když mi něčeho přebývá. Když si myslíš, že to je tak, pohodě. Tak tě to podělá někde jinde jako a ty vyplejtváš to, co máš navíc. Jo. No. Jako prostě... Je tam teda pro mě úplně traumatizující vždycky, když jdu do ty lodní fáze. Teď mám jenom dva body velení. A teď se rozhodu, jestli půjdu na výzkum, anebo půjdu na výrobu, nebo... protože v obojí prostě dělat nemůžu. A situace ještě tě přijdou debilní, že jo? Ty neřeším. To člověče, to bude, že jo? Já řeším vždycky. Ne, já měl neskutečnou kliku, já jsem totiž v tom, na začátku oni jsou seřazený a vytáhneš tu první. A já jsem druhou. Vytáh zase tu první. A je pravda, že těch situací jako postupem času jako přibývá. No, a těch prvních 10, co tam je, mi nepřijdou zas až tak jako katastrofální. No, ale když se asi časem nakumuluje. To jsme taky možná můžeme zmínit. Tam jsou situace, takzvané potenciální situace. To jsou ty, které můžou přijít. Je to balíček prostě karet jako na začátku asi 10, nebo já nevím. A v rámci příběhu je tam druhý balíček budoucích situací a v rámci příběhu vám tyto budoucí situace přichází prostě do toho balíčku potenciálních situací. Takže vám tam začnou chodit jako věci, které vůbec jako nechcete, abyste jako neřešili. To jo, je mi jako jasný. Ale tak zase další máš systém, tam čas vybudovat tu posádku a zvednou morálku. A ale další systém řešení těch situací je skvělý v tom, že vyřešit situaci neznamená jen vyřešit situaci, ale třeba i dostat odměnu v rámci toho, že tu situaci vyřešíte. Že nedostanete postih, ale díky tomu řešení prostě se vám může třeba zvýšit morálka nebo něco se prostě přihodí. Takže ona potom už je fakt jako chceš řešit. Jo. No, tak to je, asi jsme to ohodnotili dostatečně. No, jako, prostě... On se nás někdo ptal na nějaký věci,
Já jako jediný, co se mi na tom... Myslím, že to můžeme pomalinku jako tam... Jo. Ještě budeme z toho něco, ne, už budeme jenom vyprávět, protože je, pak se vymastí. Co se mi, co mě na tom nebaví, je ty plachty těch lendrů. Jo. Ty jsem přestal skoro používat a začal jsem používat ty malý karty. Ona se to někam nevejde, no. No, jako je to jako... takový neohrabaný a máš to tam mít teoreticky i během přistání a to mě teda fakt jako... Já tam pak začínám skládat jako kde co, já to prostě překryvám všem možným už jo. Prostě. Takže to využiju to jako prostor. Ale jako nenarušuje to tu hru jako takovou, jenom to je taková debilní komponenta, mi přijde. A potom... Vojsko a tohle. Potom tady to souvisí, to není jako negativum nebo pozitivum, to je, že prostě to tady píšou lidi v chatu, Pepa Vomáčka píše, to já bohužel nejspíš pasu, ta časová náročnost je pro mě asi nepřekonatelná, a Jofner, ta časová náročnost je hlavní důvod, proč jsem se ještě nehecnul a nekoupil to. Jo, to je prostě hele, fakt. Tak jako, je to jako hraní videohry. O mě se všeobecně ví, že jsem starý Apexák a tři nebo kolik let hraju Apex. Prostě odinstalovaný, nejde to. Musel jsem odinstalovat, méně hraju na piano, což bylo další jako to. Teď mám štěně, takže jako teď to moc nejde, jako ne, že bych neměl čas. Ne, že bych neměl čas, ale já mu to nemůžu nabídnout, ten štěně. To znáte s kočkama, že jo? Ale u mě je to zase důvod, proč já vlastně od listopadu jsem pořád... Jsi pro Jubcast nepoužitelný. Jsem pro Jubcast nepoužitelný, no. No, tak já se ještě snažím, jo, ale samozřejmě tohle jako je to opravdu na plný úvazek. Takhle, ale zatím, hele, to vykoupení jako rozhodně za to stojí, jako absolutně, prostě absolutně. Já jsem to rozehrál, když to přišlo z toho Kickstarteru, jsem to hrál jako intenzivně, asi týden, 14 dní, pak jsem se k tomu už nedostal. Ale teďko jsem k tomu přistoupil, když jsem viděl, jak to hraje Microelan, že to prostě budu hrát po večerech, že si třeba dám, teďko se mi zase nějak to všechno zkomplikovalo, ale příští týden by mě měla skončit jedna velká jako věc, která mi teď všechno jako stěžuje. Píše mi kolega, že zítra počítá s ISSkem na celý den. Máš denní? Jo. A že mám jít brzo spát. A prostě jsem si řekl, že to budu hrát třeba jednou týdně, jako že si pondělky dám prostě Vanguard večer a dám si jeden výsadek. Jo. A jedno, jak dlouho to budu hrát, ale že si to prostě budu hrát, budu z toho mít ty zážitky. Takže si myslím, takhle, časová náročnost je prostě jasná. Ta hra je na hodně hodin, ale pokud netoužíte potom chtěl se chlubit na sociálních sítích, dohrál jsem ISS Vanguard, ale chcete to hrát, abyste si užívali tu atmosféru a ty zážitky. Tak 21. Tak si myslím, že můžete... 21 hodin? 45, 21, 66. Tak si myslím, že můžete prostě tu hru hrát dlouhodobě, stejně jako hraješ prostě nějakou hru na počítači, jestli ji jenom za čas pustíš. Jo. To, co si myslím, v čem je to jako limitující, a to je pro mě velký omezení, je... Je... Že já nemám možnost to mít na jednom místě furt rozbalený. Kdybych měl možnost to mít vyložený a nezbalit to a mohl jsem k tomu přijít zahrát si prostě hodinku a nechat to ležet, tak to by byla úplná pecka. Jo. Ale i takhle, když se k tomu dostanu a nechal jsem si to rozložený 3 dny, zrovna jsem nemusel natáčet ty 3 dny Jubcast, měl jsem to tady, tak ty 3 dny jsem každý den si k tomu sednul, fakt na... Hrál jsem to prostě po kouskách, jo, třeba půl hodinky, pak jsem šel na véču, nebo jsem něco udělal, pak jsem hrál zase to. Ale závazek je to velký. Jo, ubere to čas a rozhodně mi přijde, že to je třeba s hraním videoher silně nekompatibilní. Nejde to. Já hraju, ale hraju takovou hru, kterou jsem schopný půl hodinky si jako zastřílet něco. A to hraju, když jsem tohle unavený, nebo vím, že prostě ten čas nemám teď. Tak, ale jako jinak vůbec to nejde.
A ještě jednu věc, když jsme u těch počítačovek. To je první desková hra, u které já normálně zapomínám, co jí vychce. Jako jsem měl, jako mám u počítačových her. Prostě už se mi to stalo xkrát, se normálně sedím prostě. A já to nezapomínám, ale tady takhle sedím. Ještě tohle, já už jsem se tolikrát chytil u toho prostě. Zapomínám pít, mám udělaný čaj, ledovej, studený s tím pytlíkem tam stojí. Zapomněl jsem ho 3 hodiny vypít prostě. Takže to jako určitě hovoří za. Já teda si to tady užívám tak, že já si ten soundtrack tam je repetitivní. Takže já tady mám prostě ty své tabulky, tu aplikaci na velké obrazovce, prostě do toho si pouštím nějakou hudbu, třeba z Mass Effectu, nebo teď jsem objevil, že k tomu Deus Ex Human Revolution bude optimální hudba k tomu. A pak jako to je, zavřu se tu, prostě úplně sám. No je to fakt jako to, říkám, tohle jsem u deskovky neměl a to je vždycky pro mě známka, že to je dobrý, to jsou prostě typ heroesů, pro mě Apex tohle dělal taky, že jo, prostě ještě si teda, tak ještě 5 minut, ještě dáme jednu, ty vole, už prostě dobře sedím a ty jenom bude do veškeru. Tak co, můžeme ke storkám? No tak jako budem muset, protože já musím za chvíli jet, no. Minut. Tak řekni. Tak pozor, možná budou nějaký spoilery. A já vlastně asi nechci úplně moc spoilovat, ale... Já taky ne. No, Nestorky, já prostě... To jsou příběhy na té planetě. Takhle, Storka pro mě je celý ten příběh. No to celý určitě. Ten příběh, jako mě strašně baví, to, co tam vlastně dělá, o co se tam jedná, že jo. To mně přijde jako skvělý. Těším se na každou tu... No už se ti to vyplo, člověče. Teď rovno se ti to vyplo. Těším se na každou událost. Na všechno miluju prostě číst ty knize. Jako, já jsem si na to zvyk, takže já fakt jako to mám rád. I si tam rád zaškrtávám. Tady někdo psal, někdo v chatu bylo, že tam nerad píše do toho. Já tam si dělám fakt takový jako více tečky nebo to. Mě to strašně baví právě. Jako, protože tam to funguje tak, že vy přijdete někam, odkáže vás to na 250 česku. Jo. A pokud nemáte zaškrtný čtvereček, zaškrtněte čtvereček a přečtěte si tohle. Vy to v té apce vůbec nevidíte, protože tam to funguje automaticky. No, tohle se tam vůbec neděje. A ty, když tam přijdeš po druhý, tak pokud máte zaškrtněte, tak jdete úplně někam jinam. Jo. A to je úplně super prostě. Tak ty zase vidíš ten potenciál. Samozřejmě ti to může prozradit, že bys tam ještě chtěl měl jít. A to nevadí, ta apka, nevadí. Authentic Grailu to... Často i pak zkoumal, kde jsem měl. Já bych to zkoumal stejně, ale ta apka ti tohle to jako skreje, takže to je takový jako dobrodružnější. No. Pro mě velikánský překvapení bylo, to je trochu jako spoiler, návštěva na lodi. No, to je to jako ty. Připravte se, že může být zlé prostě. Jo, to asi a když už je zlé, tak může být ještě hůř. Ne, to tam vůbec nechcete, no, ale jako... Ten památník není jenom tak. Jenom, že bych byl úplně blbej. Prostě se stalo. Jako. A skutečně jsem normálně byl jako totálně nasraný. Může se vám to stát, bacha na to. Nechte to jako odplout. Nechte to buddhisticky. Odejděte. Odejděte, já jsem odešel normálně. A do rána mi to přešlo. A jako fakt jsem byl vytočený, že prostě tolik úsilí. Jako, jo. Do rána mi to přešlo. Zjistil jsem, že ta situace byla naprosto filmově úplně fascinující. Prostě to takovýhle, kdyby byl film, tak si řeknu, tyjo, to je přesně ono. A teď, tyjo, teď vám ukážu hajzly prostě. Jo, a jel jsem znova, s daleko větší vervou. Ta hra to umí vynhradit, když se vám stane něco zlýho. Tak ona není zlá trvale. Jo, umí to prostě nakopnout, jakože prostě už... Některé hry prostě vám něco seberou a už do konce hry se tahnete, že jo, prostě, že to bolí. Tady jako se nějak z toho jste schopný vymanit a užívat si zase radost. To je vlastně zajímavá otázka. Já jsem tam měl fakt filmový zážitek. Prostě, to jsem se chtěl zeptat, jestli tohle to se tam opakuje. Jo, za mě, v různých podobách ano. Protože jako takový intenzivní zážitek, co jsem tam měl, a to jsem tu hru ochutnal, mám za sebou prostě, já nevím, 10 hodin. Ty kráso, a jako fakt ten úprk prostě z té jedné planety, to bylo
jako tak bývá neskutečný. To, tyhle filmový bývají hodně často při tom odletu. To se tam stává prostě, pokud jako trošku zariskujete, tak pak už opravdu jako jsou to vteřinky, že jo, klasika. To je super. Pak, jako říkáte si pak, ty měl jsem mít tamto, neměl jsem se na to radši vyprdnout. No jasně, no. Risknu to odejít fakt takhle daleko, ono teda, ono to nevypadá, že jo, že to je, ono to je jedno políčko navíc, protože je jich tam jenom pět, ale je to strašně daleko, že jo. Je to strašně daleko, no. No a jako situace, jsou tam filmový, filmový podle mě dost. A hlavně, já jsem to říkal Alešovi, když jsem přišel, já prostě to odehraju a hraju mechanicky hodně. Prostě už to jako, ne že by si počítal úplně, ale samozřejmě kontroluješ, vidíš kosky, co můžeš udělat a tohle. A až to dohraju, tak to přehrávám, ten příběh. A normálně mi přijde prostě, a tam to najednou vidím, jak to sedí, jak to prostě fakt jako patří k sobě. Prostě i to házení těma koskama tam patří, protože jste na nějakém místě, který dává smysl. Vys přesně, krumpáček, krystaly, prostě potřebuji nakopat, prostě to jako... A ještě jsem se chtěl zeptat, když na tu planetu jdete znova, tak tam se objeví jako nová mise, nebo... Jak kdy? Jako, že může se stát, že tam není mise žádná? Ne, ty to setupuješ vždycky znova, tu pravou stranu. Jo. Takže prostě, pokud je to mise, která je vyřešená, prostě, no ale tak máš třeba... Plácnu, to není spoiler, vymyslím si. Prostě vykopej 16 krystalů. Prostě. To tam může být furt dokola, že jo. No tak já jsem na takovýhle jako general mi se ještě úplně nenarazil. No. Jo. A když máš tu speciální, která posune příběh, tak to zmizne. Je tam třeba nějaká obyč. Je tam podle mě buď obyč. Jo, to bude asi taková ta odbočka. A nebo tě to prostě posune, ona ta tam dává vedlejší, že jo, třeba. A nebo tě to tu planetu už potom třeba uzavře, že? Ale to se mi ještě nestalo, jako vždycky jsem tam mohl jít. A vždycky jsem tam měl něco jiného v rámci té knihy. Jo. Takže to je hustý, no. Protože já jsem jednou tu planetu myslel, že už tam jako nebudu muset, mi tam zbyla jenom jedna věc. To jo, ale teď, jak o tom mluvíte, tak... Hele, na té jedné planetě, tohle bych fakt akorátně, já to nechci prozrazovat, ale je to fakt nářez, prostě to, co říkal Mára. Tam prostě ty planety umí tak neuvěřitelně překvapit. Já jsem takhle, měl jsem hotovou planetu a strávil jsem tam další 3 hodiny. A měl jsem všechno hotový. Téměř. A byla to přesně taková ta jako jedna kartička. A najednou čumím a říkám, ty krásu, děláš si srandu, já už jsem chtěl jít spát. Prostě, ty. A tam byla další filmová, jako v té části byla nějaká filmová. Prostě výsadku, okamžitě vás vyzvedneme. A nebo, jako, jestli se na to cítíte, tak to ještě zkuste. Ty. A teď, ty vole, já nemám, ty vole, ještě tohle. Mě chyběl mi předmět, ne? Ten. Říkám, ty vole, ten prostě potřebuju, abych měl, protože jsem měl asi 8 normálních žetonků, takže jsem mohl expit posádku a neměl jsem prostě to, co jsem potřeboval, jo, neměl jsem splněný ten, že jo, takový ten úkol. Říkám, ty krása, to musím, a teď jako jsem říkal, no ale to bude průse, když tam zůstanu, protože už jsem byl nakousaný, že jo, ty, a teď fakt nevíš, ty jo, prostě. Ty jo. No, já si zase třeba po určité misi říkám, že kdykoliv budu moct odpálit bombu, tak to udělám, už bez rozmyslu. Prostě jako nebude diskuze. To třeba si určitě nelejznu. Sice jsem na to nenarazil, ale já vím, že ta hra určitě může být jako dost ošklivá za některé věci. Jo, prostě, ještě hra na výběr, jako... Ještě jednu věc mám. A to není ani spoiler, ale fakt je občas, čtěte pečlivě to, co tam je napsáno, někde různě. Na různých věcech, jako někdy jsou tam... No, ty to prostě to nemá cenu prozrazovat. Někdy jsou tam důležitý věci. Důležitý věci v textu, který vám považujete za nesmysl. No. Walking Dead tady píše, docela mi i vadí, že tu speciální akci jde zahrát jen jednou za tah. To často člověk jako si takhle, říká sakra, to mě vadí, to bych potřeba zahrát asi pětkrát. Jako já bych nic jiného ani nechtěl. No, to ale mě vadí jako, to dá se s tím žít, že jo? On je to gro tý hry. To je gro tý hry, jo. Ono to právě dělá, že potřebuješ to posádku, že to třeba hraje i někdo, kdo na to v ten moment není třeba dobrý, že jo? No jasně, no je to, potřebuješ tu posádku, potřebujete chodit spolu, jinak byste to prostě řešili fakt velmi jednoduše. A rozbíháte se všichni každý někam jinam, nebo chodíte v týmech? Po dvojicích. No s tím, že zase lehký spoiler, a ty si ho už možná i zmiňoval, mám nějaký předměty, který umí jako různé věci,
A takže chodím... Live streaming je prostě no, jasně. Live streaming je jedna věc a ještě mám jako pěkný pohyb s tou postavou. A má to v obojí ono. Takže, no, takže chodím 1-3. Průzkumná sekce, no. Live streaming mi přijde no, jako fakt, je to strašně, že... Jako je to strašně, strašně silný. Strašně silný. To rozbíjí jakoby tu hru. Ale takže chodím 1-3 teďka. No, protože nepotřebuji, aby chodil někdo. Ale ona, ta hra určitě mě vyškolí zase jednou. No. Já se to vůbec nebojím. A hrozně se mi tam líbí, že každá ta hrozba na těch planetách je jiná. Jo? Někdy se tam prostě setkáte s někým, kdo se vás snaží jako sesvačit. A mně se teď stalo, jsem byl podruhý na jedné planetě, že ta hrozba byla chvíli klidná a chvíli naštvaná. Jo, to tam bylo. Oni mají, to se můžete podívat, kde mají dvě tváře. Dvě tváře. A prostě bylo legrační jako pak jako manipulovat s tím, kdy to jako je. Kdy to je jako. Je to časovač, no. Jo. Jo, jsou tam různý, no. Ale říkám, proto to jako mění. Já myslím, že jsme asi lidi nalákali dost. A ty, co ne, tak ty už se nenechají. Ty se nenechají. A doufám, že jste si to užili jako my. My máme Vanguard všichni tři rádi. Asi nikdo na tom nevidíme nic natolik špatného, aby jsme ještě víc to potřebovali. Vůbec. Když to srovnám s Monumentálem. No, jak mě taková hra baví jako a nadávám. Moc, já moc hry nehodnotím na Geeku. Hodnotil jsem jich pár. A těch, co jsem jim dal 10, jsou asi jenom doteďka byly dvě, teď jsou tři a to je TIčko, trojka a Puerto Rico. A tohle je třetí, který jsem dal 10 a za mě prostě... Úplně s přehledem. Ale byla fáze, kdybych jako to vyhodil a dal 0. To bys tím musel koupit, protože bysme to neměli co často. Tak jo, díky moc, mějte se skvěle. Připomínám, že pokud vás baví to, co děláme, tak dejte videu like, dejte odběr. Pokud byste kupovali nějaký hry a chtěli nás tím podpořit a sobě udělat radost, tak spolupracujeme s obchodama Imago a Tlama Games. Máme na ní odkazy tady dole pod videem a když přes tyhle odkazy skočíte na ty e-shopy a něco tam pořídíte, tak my z toho dostaneme support. Stejně tak, kdybyste si chtěli pořídit třeba knížky o Max Effectu nebo nějakou scifárnou fantazii, tak tam jsou odkazy na obchody Arkham a Krakatit a slovový kódy JUP, která ta slova je i pro vás, větší než standardní a my z toho taky něco budeme mít. A samozřejmě největší dík patří všem, který nás podporují dlouhodobě na patreon.com/JUP. To jsou naši patronauti, těm děkujeme a kdybyste chtěli, tak se k ním taky přidejte. Tak jo. To je asi pro dnešek všechno. Čus. Mějte se skvěle, díky kucí a zase u další dílu na viděnou. Čau. Příští týden budou asi Heroes of Might and Magic. Tak to je další nádherný. Tak jo. Samý monster. Mějte se. Čau. Čau.